Blessed Sigma, the world drowns in corruption. Your empire is aflame with heresy. The faithful perish, and the wicked multiply. Blessed Sigma, lend me your strength. Grant me the will to purge the corrupt, to smite the heretic, to bring hope when hope is lost. By the comet and the hammer, I pledge to the coming battle. I vow not to waver and never retreat. To stand tall against the flames of perdition. To drive back the shadow of chaos with your holy light. Finished praying, have you? Where is your patience, Master Dwarf? Have I ever let you down? Victory favors the faithful. Let us teach them fear. For Sigma and the Empire! Hello. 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 Lady. Já jsem měl raději počkat, ty vole, než jsem vás auťáky, ty vole, pustil, no, co se dá dělat, no, teď už to nevrátím. Pustil jsi nás z výběhu, hele, nedá se nic. No, I have unleashed you. Tak jo, tak vás tady vítáme, dnešní odporný den, protože venku je příšerně. U Vermintide 2, naší... Ne úplně náhrady Deep Rocku, ale takové pokračování, taková druhá sezona, Season 2. Tady prostě bude full team. Představte se. Určitě vás nikdo nezná ještě. Já soj Groot. Ano, náš Groot. Já jsem ostava. Groot, ostatní a Ostravák. A potom mi tu stávali sebe. Co se připojil? Já jsem se do tebe připojil. Špatného týmu, já jsem si říkal, proč mi tady běhá, ty máš špičatý ucho. Můžeš po mně přesně střílet? Ne. Mám ještě hodně šípů, fuck you. Proč jsem se připojil na doktora? Co? Já jsem se připojil na tebe. A zbyt mi někdo do hory, strašně nám tam podíval. Možná se mi tady tohle jde? Hojky. Ahojky. Fuck you. Pojď sem. Už nemám šípy. Pojď sem, ty špičatý kus kurvený. Ne. To je heresy. Jakže jsou ty special ability? F. Berde, pojď sem. Berde, pojď sem. Ne. Berde, pojď sem. Trpaslíci. For the lady. Trpaslíci, trpaslili. A... Ježíš, on je fakt nejlej. Jako, když se na to koukám, tak prostě náš tým dnes bude trpaslík, což je doktor. Ocit. Který má rotačák. Možná. Jo, on je jako outcast engineer. Fix, no to jo, můžu ukázat, on bude Francouz. Oh, the lady. Mě se neptejte, prostě chtěl být Francouz, tak je Francouz. Oui. Oui. Feo Bretonia. Lion. Na Verdehos byl objímač stromů, a my mu to nedáváme za zle, no možná trošku. Já, to je objímačka strojů, ne? Co řekl? No, prostě objímač stromů, skurvený budov, ty vole. Jsi esumoval jako gender, jo? Já si myslím, že... Já budu náboženský fanatik, tyhle. Já budu Warrior Priest of Sigmar. To je dnešní sestava. Je to tak? Fixíku? Ano. Sekáš se? Nebo dobrý? Já jsem v pohodě.
Jo, tak. Catman si vybral roli a Catman, vyber si, co chceš být, jestli chceš být Chaos Enjoyer anebo Warpstone Addict. Můžeš, můžeš šňupat Warpstone anebo prodat svou duši bohům chaosu. Vybral jsem to, tu barvu pro tu roli černě, aby to bylo, že jo, Chaos Undivided. And I'm happy with myself. Tak, mezi tím, co ti si tam hrajou, děti buďte hodné, jo? Taťka mluví, viď? Já si dělám jehelníček. Tatínek si tady něco musí jenom jako vytvořit, jo? Tak, mezi tím, co děti si budou hrát na písečku? Víceméně... OK. Co je Warhammer Vermintide? Je to Warhammer Fantasy ekvivalent. Hraje se to stejně jako Left 4 Dead. Jo, máš tým nějakých charakterů a musíš projít těma myslím. Tak hraje se to víceméně stejně. Mám pocit, že oni to vytvořili jako z toho, z té popularity, co tehdy mívalo Left 4 Dead. Jo, Catman chce být Chaos Enjoyer, takže mají do možnost se někam napsat? Já to píšu. Jak to píše, výborně, jsem na tebe skoro pyšnej, jo? Fuck you. Hele, nekecej. Jsi kapilo, jakože. Ale řekl jsem skoro. No, vidíš. Nebíbí, fixičku, nebíbí. Nebíbí. Takže máme prakticky možné veškeré mise až na Winds of Magic, který nemůžu použít tak jako tak, ale stejně je to jen jedna mise, takže who gives a shit. Proč máš level 8? Já jsem si odehrál asi 2-3 mise solo. A... Bez nás. No ano, jo, klasika. To znamená solo. Jo, Aragorn style, to víš, no, ty vole, já jsem chodník, já jsem nejlepší tady, McManuk, ty vole. Tak se vtedy, ty jsi to ale hrál dřív ještě s Filem a Spartou, ne, pokud si to pamatuju. Jo, ale já jsem hrál jiný charakter. Já jsem nehrál tady Viktora. To Viktor Reznov, jo. To ještě nebyl ten, no, to ještě nebyl Boris Priest, to bych se na to okamžitě vrhnul. Ale, Viktor Reznov, říct, když tak koukneme na custom game, tak prostě, jo, až na The Winds of Magic máme... Prakticky základní Helmgar, no ale já to nemůžu použít, protože já nevím, jsem fakt, ale to jinak. Potom klidně můžeme přehodit, že jo, a pokud bychom to chtěli dohrát. Je to jedna mise, jako hůb. Říkám, kdybychom to chtěli dohrát, tak jo. Takže budeme mít základních 13 misí Helmgartu, potom tady máme další 3, co jsou, kde je Drakenhof, to myslím bylo? Drakenfels, jasně vedle. Shadows over Bergenhafen, a tohle jsou DLCka. Back to Uberzrank. Jo, co Paverde, nechceš, že za tebou běží řvoucí Francouz, vole? Ne. Pozdě lady. Takže vybereme nějakou misi? Jo, já mám hoci, jo. Tak, asi chceme základní, že jo, rekrut obtížnost, což je tady start, tak není popsané jako start difficulty. Ale vzhledem k tomu, že máme všichni až na někoho level 1, tak já si myslím, že jo, to je takový jako ideální. Až budeme mít ty větší levely více perků, tak si myslím, že bychom klidně mohli zkusit ty těžší. Ale... nejvyšší obtížnost. Říkám, až budeme, ne, budu jeden člověk. Zabereme instantně. Yes, yes. Jaké jsou vůbec daily objektivy? Daily questy, tak. Tady jsou daily questy, jo? Jo, za to dostaneš třeba buď nějaký ty, že jo, ty šilingy, ty stříbrný píčoviny, anebo nějakou čestku, ze které můžeš dostat item. Krása. Ok, za čestku je tady, abychom dokončili 3 quick play mise, což... Verde, já tu mapu čtu, proč jsou v ní šípy? Ne. Nevím, o čem to mluvíš. Proč ten jeden šíp přiletěl z úplně jiného úhlu, než jsi ty? What the fuck? No, hele, co jsem se chtěl zeptat? Chceme jít custom game, že jo, prostě misi po misi, jak je to v těch aktech, nebo quick play, což to vybere náhodnou misi? Ale dokončil bych. OK. A bych šel normálně po sobě prostě. Jo, za ten quick play, že jo, splníš zaprvé ten daily quest a myslím, že jsou tam nějaké bonusové XPčko, asi ne moc jako za quick play hru. Ale dobře, budeme prostě hezky Helmgard, akt 1. A k čemu to? Jinak teda, ať víme, co kdo má za zbraně, já mám vlastně Grey... A teda Greatsword a klasický Arming Sword plus štít. Sef má kladivo a... A kladivo. Nice. Já mám dvě kladiva.
Verde má co? Luk a short sword zatím. A ostatní má... Otočák. A divo pistoli a rotače. Nice. Jakou bude to hemr? Je to hra v okladivech. Chápeš? Warhammer fixy. Warhammer. Stop. Hammer to. Dum, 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 dum. Dum, dum. Stop byla teda fixy. Aha, sakra. Miau. Nemá se v kladivo a knížku? Jo, to je ta druhá zbraň, prostě jednoduční kladivo a kniha bych prostě mohl učit i Cezňure Heretic. Takže ale, chci říct, že... Ale já mám rád to obrušní kladivo. Že se umí číst, jo? Hele, legendy říkají. Lost Connection to the host. Jo. Nová pick left game. Kriste, už to začíná, ty vole. Fixy, ty seš prostě. Mám pocit, že existuješ, no, jak takhle ti to řeknu. Takže doktor. Takže doktor bude zakládat, jo. Tak to Contact with the host, trying reconnect. To bylo dobrý, tak doufám, že jste si to užili, to byl dnešní stream zároveň. To byl dnešní stream, no, ano, zase někdy příště. Fucking crap. Je tam fakt za to založit, jo. No, ano. Asi jo. Budeš muset, no. Bobíku. Mám bomba internet. A jestli to bude krašovat, no, hubu. Jestli to bude krašovat ve fixovi i u tebe, jelikož my dva jsme jedinici, máme DLCčka, tak jsme kind of pitch. Je to v prdeli, no. Je to v prdeli. Já udělám ještě jednu věc a zkusím to rychle restartovat. Mám dát něco, jak tam fixy. Udělat sebe. Nějak, já jsem počkej, když klikneš jo, na tu mapu, tak tam dáš custom game a je tam ten Helmguard, což jsou ty první mise. To má Sarek mission, jo? Mhm. Helmguard a Act 1, jo, ten Righteous Stand. Tam private game, že jo? Jo. Post game private game. Tam difficulty dám něco? Recruit. To je prostě základní obtížnost. Mission si říkal, že Helmguard. Mhm. Act 1. Jo, to je ten Righteous Stand. Já už slyším, ty bylo to blbý ucho, vole, jak... Počkej, ještě ne. Ještě ne, nám chybí fix. Ještě fixíka potřebujeme. Tak, došli šípy. Zase si ty šípy nabudal sem, ty vole. Vypadá to krásně, ne? Že úplně k ničemu, ty vole. Jako, co si myslíš ty sebe? Co si určoval, kde je Chaos Incursion? Ano. No to je pravda, tohle je End Times, jako, no, takže... Chaos je kinda všude. Jsi úplnej výmaz, nebo nepoznáš motýla? Imric of Calidor's up to something. Motýla? Not like him to plow a crooked furrow. Kde je ten fix, sakra? Úplně výmaz, nebo nepoznáš motýla? Ten fix se s náma nebaví. Co to je collection, tyhle? Ha, collection se mi nenačítá. Ja, on šel restartovat počítač a ne hru. Bože, to je... Jo, takhle. To je ultra debil, ten vlastně. On nebyl připravený na hru. No glue. A kutí nedostatek lepidlo a mě se nenačítají, vole. A, no, konečně. Defender of the Eight Peaks, ok, to bylo dobře. Zdravíme všechny nové lidi na streamu. Gruber má skin, že může vypadat jako Kislevite, nice. Nice. Kislev. Leon Lyoko. Ne. Sebe? Oni fakt hodili, vole. That's not how white lines work. Já to vidím taky. Haha, fuck you. No tak, ok, tak jestli jsem někdy měl naději, že by přidali vole nějaký extra charakter, tak teď jsem tu naději právě ztratil. Awesome. Fucking 80, vole. Proč to musím kupovat za eura a ne za bodíky? To bylo před 11 dny byl velký update. Vůbec nevím k čemu, ale. Já taky nevím. Ten teplář vypadá kurva dobrá. O prachy. Je, taky to teď projíždím, no. Vypadá šmek. Fixy, kde jsi, Kurňa? Zapínám už hru. Hrám, šup, chceš pomoci? Ano, I'm waiting faster, doktore. Dělej ty vole. Summer, skurvíš každou zábavu, Summer, sakra Summer. Wait faster prostě, jako wait faster. Co se teď dělá? Čekáme na fixe, jako obvykle. Typický jako doktor. Takhle, technicky ze sebe můžu udělat Dark Elf Shade, ale Shade jsou hovno, takže... But why? To raději budu triggerovat seba a budu White Lion. Dandel, co ti mám na mysli, jakože to není, že jo, lore friendly.
Což abych to řekl úplně nejdebilněji. Řekni to slovo na Vojteve. Fajn, White Lines jsou no gross klub. Ban. To vtipný Seven, nesmíš mě srát, protože čirou náhodou ten nikoho, kdo má zuby ve vejšce tvých varlat. Pozvi mě, doktore, pozvi. Přesně mi kusovat tím vlastně. Bože, ty jsi tak fucking useless. Jsi tak vošklý na mě, jsi tak toxický. Kdo je ten, co nevidí přes tu? No za normální okolnosti je to fix, ale tentokrát je to tak paslík, takže doktor. Dělej fixy, jsi horší než Hitler. To seš ty? Wow. Vždycky jo, budeš. To seš ty a vždycky budeš, doktore. Tak já nevím, co tady zkušá. Tam celek mission a play. Počkej. A čep to? Honem, fixíku honem. 10 minut zkušení, protože jsme čekali na retarda. Ale no tak. No tak buďme zlí na naše kamarády. Hello, Master Freeman. Zdravím, Freeman. Prostě Imperium se nemá čeho obávat, poslali ty nejlepší. A potom poslali nás. Aby jsme zachránili ty nejlepší. No. Jako vždycky. Kurva, no v Číně, kurva. Prostě je dobře. Ultimátní doktorův počítač. Zachránit celou situaci. No, hele, jo, zatím jsme se tě nenačetli všichni. Tak. Já teda jenom teda chci říct, že mám právě v krabici tady ty kabely, jak jsem o nich říkal, ty 6 Ečka, tak jsme právě přišli. Krása. Jsi tak dokonalý, doktore. A když najdeme Grimoire, tak budu mít Health Regeneration, nice. Jdeme. Jenom asi se budu potom ptát Seva, co dělají, jaký pouštěj. Okay. Než se to naučím. I guess. Hele, krasy. Ale de facto jediný, co tě zajímá, je Potion of Strength a healovací poťák, jako. Okej. Okay. Když tady předpokládám, tak koukám, tak tady mám Potion of Concentration, ten si beru. Dáma, hajzlové. Piu. Lion Grea. To není Rattling, ale to je doktor. Krása. Já jsem viděl minigun a instantně jsem potom začal máchat. No jo. Je tady. Ale tady je nějaký healing ten, jestli někdo chce. Můžeš tahat jenom jeden na každý, už jeden máme. Tis a shame. No jo, my jsme vlastně v Helgartu, sedím, že nám to nekrašnulo, vole. Něco jsme to spustili, vole. Jako ve Warhammer 2. Hele, u mě je bombiška. Někdo si bombišku. Já tady mám prase. Dobře, tak já hodím bombišku. Jak mi to řekl? Něco tady, ještě tady něco mám. Když dojdete ke mně. Jde, že mám tady heretiky. OK, začali jsme první misi a už jsme se rozdělili, to je dobrý. To je super nápad, no. Ammunition, pěkně, jo, aha. Jo, my máme range zbraně, takže nám je to na dvě věce. Takže já proto jsem si říkal, co to může být. Teď se hodem zpátky. Dáme si pauzu a budeme sledovat, jak vypadá. Vole, inženýr. Ty pocen. Co musíte zabít, vy? Bring him down, Legolas. Už je dole. A to je po... Proč jsi tak malý? Já si myslím, že jsi Skaven furt. Yes. Trafici, třeba. Já za to nemůžu, ty jsi malej. Kážu tam bombišku. Kdybys byl člověk, tak si tě nespletl. Já jsem to hodně přihodil. Aha, takže rasy dvouc, no klasika. Já jsem myslel, že to je jakože heavy granada, to je vole, haha, vole šiška. A ono to není, vík. Au. Ty jsi horší než rasismus, tvarismus. A to děláš ty právě. Ticho, jsi moc nízko, neslyším. Jsi moc dole, neslyším tě. Jsi moc dole. Mluvím zásadně s někým, kdo je vyšší nadmořské výšce. Ty vole. Tak to začíná hezky, hoši, to začíná hezky. Tady je rasismus? Ne. Tady je tom. Já ho vezmu, že z toho jsou extra XPčko. Kdybyste prostě našli, že jo, knížky, které můžete vzít, tak je čapněte, jsou z toho. A, inženýr. A, vole, trůr! Ty vole. Jak to vám jde? Já jsem ho poprvé viděl na té druhé straně, víš, takže... Slyším jenom panický křik, ty vole. Při, ten fix tady je nebo není? No já tady jsem! Já jsem ten Francouz! Ty nevidím. To je dobře, ty vole. Vždyť jsem přijel před tebou, doktore.
Jo, protože výmluvy. Já nemám náboje. Já za to nemůžu, jsi můžu, tak. Mám tady healing potion. Rinčí, vole. Ale nechci. Beru si levou. And the heretics. Jo, hoši, to naser. To nasere, mít obouručák. Oh. Yes, please. Tebe za tebou, něco spadlo. Magič, je tam magič. Yes, hledám ho. Jo, on se portuje. Já lítám. Ty vole, nič on se portuje, já lítám. Tak jde, mám tady Gatling Gun. Já nevidím přes tu mlhu. Ty vole, oni na mě používají Agent Orange, ty vole. To je cluster fakt. Byla tam tady 3 vteřiny. Už je na mě použitý Chemical Warfare, ty vole, what the fuck. Já si myslím, že za všechno můžou skrpaslíci. Skrpaslíci, jo? Ano, jo. Ty vole, já ti dám trpaslíka, vole. Plague Monk, kurva, ty kurva jedna. Chcipni. It says you're a heretic. Ah, Plague Monk. Kde bereš náboje? Monke. Magič! Vidím, je dole. Ne, něco mi tahá pomoc. Lítám. Nurgle, pomoc. Lidi bylo zase uprostřed. A jo, jinam žiju v hrde, bo. Hrde? Proč neuteče? Protože já jsem nemohl. On byl staknutý, když ono takhle vezme, tak jenom smaze. Ale víš, čím to bylo, Verde? No. Protože kdyby byl něco jiného než blbej objímač stromů, kdyby si věděl, jak funguje něco jiného než šahat na strom a lízat kůru. Sebe? Ano? Já ti to dvakrát budu oplácet, až budeme hrát spolu, věř mi to, jo? Mám poslední šíp. Já bych tady kladivo, je tady armor shield a ten já s mečem tak trošku jako... Vezmi ho po hlavě. Takhle. Že mrtvej? Jo. Ano, já nice. Jsem ho vzal na jednu ránu. Nice. Tak jako já víš jak. Já vlastně nevím, o čem to zahraje, a to je jedno. Zabíjíš nepřátele. Ženeš je před sebou a slyšíš pláče, že... Nemám nuk, to nuda. Vem si tady náboje, když tam si jdu vzít. Tam byla karavice, ale co ti tam svítilo? Já jsem si je vzal právě, ale stejně. Ale nábojů, chvíš nábojů. Dandeno, já jsem fanoušek elfů, ale já nesnáším wood elfy. Lesní elfy nesnáším ještě víc než dark elfy. A to je co říct? Proč jsme se rozdělili? Nevím. Protože my jsme ti chytří a ty jsi Francouz. Co mi lesní elfové udělali? Existujou. Jo, co nám Římani dali? Ah! Jako... Ty vole, na hlavu spadl plamenomet, ty vole. To jak to zvládáte za mnou? Ty vole. V rámci možností. Tady jsou ještě tak náboje zase, jo? Ne, lamp oil. Mám lamp oil. It says you're a heretic. Už nemám lamp oil. Oh. Fixi? Fixi, proč to tady hoří a proč se to za mnou blíží? Of the lady. Fixi, proč tohle pevno zvoří? Můžu nějak sebe? Ano, povídej. Můžu nějak označovat věci na, jakože na to pointu? Stejně jako v Daisy? Sorry, v Daisy, v Left 4 Dead. Podíváme se, počkej, do Kimbindu, tam musí být nějaké označení. Tak, tam je dole ammo, že jo? Já jsem ho chtěl označit pro doktora, ale... Doktore, pojď dolů. Zkus Tčko. No, jsi na fullu? Ne, Tčko je ten, když chceš něco jako říkat, třeba jako Jomon. Nebo fakt, že to funguje, Tčko? Ono, Asasino, Ekolo. Asasino, Ekolo? Vidím Asasino. My jsme spolu, ty nejsi u nás. Chci ukázat moji knížku. Ale nemůže. Oh, shit. Kde ty jsi se tady vzal? Žijete? Dobrý. Já se teda vezmu healing, protože ho potřebuju. Myslím, že jsi šel kios, pokyhoda. Já jsem zapálil bombu. Jo, oh, shit. Kios, warrior. Vole, dobrý, je mrtvej. Proč? Já jsem... kolem mě hoří.
Já jsem měl zapálenou bombu a nevěděl jsem, kam ji mám hodit, ale pak se objel Chaos Warrior a všechno to vyřešil. Jsi hodil po mně? Tak. Pojď, Francois. Continue along the wall. Yes, sir. It will be done, my lord. Malý. Nic nevidím do kvůli krvi. Jich je málo. Jsi jistý? Dobře, hodím tam bum bum. Co máš furt s těma bombama? Ježí hodit, už tam nejsme my třeba. To je to, no. Jako... Netrkl jako chápu, jsem že... Uznám. Jakože chápu, že since when does the shepherd care about danger close, ale... Když zmáčknu T a budu... Počkej, když podivším T a zmáčknu to Ečku, budu dělat půl věce. Jo, jo, no, no. A plamenomet. Tam to hoří. Ty vole, tak toho jsem nečekal. Ale plamenomet už je mrtvej, nikdo už ho zabil. Já jsem ho zabil. Dobrá práce. Tady musím fungovat prostě, mimo toho, aby se... Tady tady jenom děláte kulový prostě. Ale kulový je fat. Ogr, na to, ogr. Já se tam pouštím na strength, když dovolíš. Prostě a budu tě mlátit. A on mě bolí. Magič. Au, a Red Ogr mi dává po hubě. Jsem nezničitelný. Protože já nevím, vole, Sigmar. Dobře, už nesmrtelný nejsem. Au? Protože Sigmar, au, ale prostě je to nutný, aby jsme ho zabili, víš? Potřeba bych healy. Jsi healní? Já už nemám čím. Musíš nebyl? Healing pojcem ne, vole, nějaký se nedí, vole. Tak já se tady jako v té hře něco dělám, proto potřebuju healy. Tady. Já nevím, kde je trmagič, nevím, kde je trmagič. Pojďte, jakmile to vyřešíte, pojďte někdo sem, potřebuju jednu osobu, ať přijde sem. Nemůžem, jsou to skejvní. Až. Jo, doktor yes, skočí yes. Dolů. Jesus, fucking jsem bez Christ. Ty vole, vy jste tak... Jako... Ne, že bych to čekal, jo, že takhle nebudeme fungovat, tam, ale... Tam je tlum, který potřebuje, byste... A to je jedno. My nemůžeme se k tobě dostat sebe, nevíme, jak se k tobě dostat. Po schodech, vole. No, že tady nejsou schody. Počkej, dá se to otevřít, tohle? No, vy jste se dostali do fáze, tak už se nedá dostat, jo. No, katem. Ach jo. Tak vidíš! Tak se to omluvit. No, takže za všechno může Verde, že jo? Ale kdo tam skočil nejdi? Verde? Pixi. Každopádně máme už ode mě nějakou pasivku. Prý jsme to už hezky splnili, jsme šikovní. Jo, to seš ty, sorry, doktore, já jsem myslel, že jsi nepřítel, jak jsem to pasivku. Ticho buď. Jo, Sirka, já vím o těch special akcích, jenom ten mám v plánu zatím používat ještě. Pak je toto. Gunrat, jo. Kde máme Gunrat? Někde... Vího, Fixi, to nebylo chytrý, to nebylo chytrý! Já nemám range, já nemám ammo. A on posl, že ten Gunrat vyhrál. Já jsem ho musel zabít. Tak já třeba na prvnou jsem se mojil, takže... Něco zase skočilo dolů. Jo, Globadir. Ne, Globadir. Mrtvej Globadir. Globadir. Až někdo uvidíte nějaký heal, prosím, řekněte mi, já potřebuji nutně heal. Království za náboje. Výmluvy, jdeme. Doktor Cobra, tyhle. Insufferable. Medical supplies. Mám zvedat... No ne, počkej, já mám medical supply, jestli bych chtěl. Tak já už jsem se jako vohýloval, ale budou se ještě hodit, že jo? Mám jako mám u sebe, jako nevím, tady... Co je tohle, to je ammo? Jo, ammo. Jo, mám, nemám. Máš to, já se mám... Tady je ammo u mě.
kdybych tě chtěl. Já už jsem našel taky jedno. Já jsem tam prostě až ho vyskočil, bo. Fuck you. You wanna start, bylo? Dobrý. Mám medic, kdyby něco. Taky mám, taky mám. Výborně, výborně. Mí dolů? Hele, počkej ještě, počkej ještě. Oh shit, nope, nope, au, moje, au, moje záda, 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 záda. Moje dveře, moje dveře. Tyhle dveře patří Sigmarovi. Lettering gunner, jo, je tam hned, no. Tyhle dveře patří Sigmarovi, jděte pryč. Myslím, že jsem ho snipnul, hele. Tohle jsou Sigmarovi dveře. Já tady dveře jsi tak, jo, nějaký tady. Jo, jdu na práce, doktore, pokud budeš potřebovat dole help, tak říkaj. Ty, budu potřebovat dole help? Dobře, skáču, že to budu. Já tady řeším záda, takže... Co, jak to jde? Řeším záda. Jsem tu, doktore, jsem tu. Skejpni, jich hodně, jich jako Chris. Kinda beat the point. Doktore, pojďte mě. Dobrý. Tak, mělo, že jsme to tady se sobem jako dali. Vy dole? No, my dole taky, já jdu zpátky nahoru. Ty vole, kooperace, hoši. Potřebuju náboje. Máme dva fire teamy, že jo, tak to musí být. Jo, jo, dva fire teamy, dva rage byly dole. Takže vážně jsme dali fire teamy jako ve stylu, hej, dva mele spolu a dva range spolu. Pořád je to nejlepší, ne? A počkám, takže jo. Je, sorry, já tady jsem šel se zpátky pro AMO, protože no, jsem vyštěl... Právě proto se na to počkal, no. Že oni se odběhnou zase daleko buhlíka. A doprava? Jo, kde AMO? Tady po té pohle. Vzadu, že jo. A ty nepotřebuješ AMO. Já vím, ale jsi má doktor AMO. Chaos. Pojď, krasavče. Krása. Už je mrtvý, jo. No. Tak vole, někdo mu rozbil hlavu kladivem. Já to nebyl, já to nebyl. Mhm. Já říkám, já přijde, že jsi jo. And another one's gone. Another one's gone. A vím, protože chci. Co říkáš? No. Já to umím. Já už jdu, Sigmar je tady, to se vsákne. Vole, proč je to smoker tady tohleto? Vážně si, doktore, udělal scénu, ty vole, z toho, z Predátora. Ale prosím. Ale prosím. Ty krávo prostě, ahoj kucí! Barel. Jak je tu barel? Já tam nepo. Tady to hoří. Nepo to bolí. Já můžu po ochozu. Já se snažím taky, ale jsem moc malej. Prosím. Já už jdu. Já po ochozu. Ne, fakt neho tam. Hezky ho tam lehký. Je to Francouz. My retardovaní musíme držet spolu. Merci beaucoup. ještě tam je jeden healing pod, tak se když nechce. Jsem si ho vzal, už je ozvory, pojď krasavče. Je ozvory, oh no. Já jenom chci říct, že nám chybí jeden tom a už bychom měli health regen, jo? Takže jako... No, to je grimoire, to není tom. Aha. Ten tom tam byl, ale bys to ignoroval. Aha. Takže grimoire, potřebuji grimoire. A oni jsou většinou skryty a já neznám ty jejich lokace, že jsem to nehrál moc. Jo, takhle. Dobrý. No to může být třeba, že opět jumping puzzle and shit. A prostě neuvidíš to hned, kdyby mám jak zakrytou obrazovku krví, vole, nic nevidím, kurva. Temple to Sigmar. Temple to Sigmar, který zbýt. Já bych tam doplnil nějakou munici, mám nějakou munici někde. Ale neviděl jsem. U těch heal potů. Magič. Nahoře. Verde, bring him down Legolas. Už je dole. Nice. Okej, není tady nějak. Exibel. Ještě jo, ne. Neringu. Amo nejdi. Ještě ne. Neringuj! Ty vole, to je jak mluvit do zdi. What why? Možná z toho zdi by byla lepší komunikace. Tohle se znám, to je z toho intra, to je cool. Teď asi umřeme, že jo? Jesus Christ. Vaši se přijdou, abo na party. A party v nádoru. Be less cringy, please. A okej, už jdu od Vagdeho. Dobre, já jdu pryč.
OK. Hodil by se, že to je Vermintide. Já si beru ten, já si beru štít. Ti gratuluji, vole. Glomadýr, vidím ho, je mrtvej. Já nevidím nic přes ten plyn, hele. Já taky vole. Nevidím nic. Warfire. Thrower, je mrtvej. Dobrý. Ty vole. Já se ten kryju, krytí je pro pusís. A já nejsem... A já... To je... François, jak to jde? Bože, lady. Po bretonsky, nebo co to mělo být, vole? Bych si dal do další. Držím. Mrtvej. Ale na mě se nechal ženy ty krysy. Uši, ty má plomen mečík. Je mrtvej. Dobrý. Vole, mám větám flashbacky tady z toho, ty vole. Nejsi sám. Co to zpíváš vůbec? No, folk, som folk so bar, nevíš co? Jsem nepoznal ani trochu. Takže nemůžu mít třeba, nevím, doplňky na můj... Já čekám, kde se spawne, vole, další specialized nemy, jo, ale... Zatím to zvládáte, kusí, dobrá práce. Kurva na krysy, chcípněte! Jo, ty vole, někde. Nevidím globadýra. Nevidím globadýra! To je fix, ne? Víš, že tady je fakt fire, tady je. Vidím globalíra. Jo, vidím. Oh. Jo. Každopádně je fajn vidět, že téčkem se označuje. To je super. U mě. Jdu tam. Stavím ve rmeni. Au. Dobrý. No, is it? I don't think so. Jako na... Jako dochází životy. Dobře, já tě jdu healnou. Kde seš? Kde seš, Pajzo? Tady seš. Je fakt. Pokusíme se vás jako pokryt, jo, ale nic se nedělá. Já nemám ulici. Globadýr. Zbiju ho. Agent Orange. Já nevím, kde je, já ho fakt nevidím. Už je mrtvej. Kdo říkáš pořád... Agent Orange vůbec? Konzistinu... Nějaký diverní foliáž? No, kozice joke. Těch skivnů tady není málo. Ano, vím. Zdravo, bude tady za dýdix. Chtěl bych říct mým francouzským okem, že... Přesně žrát sír, vole, a pít si k tomu vínko, jo? Lidi, už jsou mrtví, spokojený, Sigmar všechno vyřeší. Bum. Klika cvakla, dveře letí, Sigmar vchází do dveří. Jaké jsem slítnul dolů, ty vole? To bylo mastný. No, ty vole. Tak, to byla naše první mise. Tak, a teď se to dáme na nejtěžší obtížnost. To taková jako rychlá, no. Byla to první mise. Takže byla pomalá? Dobře, tak ji rozepíme. Já bych spíš radši zpomalil. Jo, doktore. Asi tak. Ty vole, ty tam do půlky fightu chodíš na malečku a jsi range class. No, protože mám kladivo. No, já mám taky meč, ale většinou střílím z luku, protože jsem na to specializovaný. Blablabla. No, vy jste vzali ty Ludice, jo, to jsem zapomněl zmínit. Vůbec nevím, já jsem prostě klikal F. Ty jsou z bossu. Ludice padne, když zabiješ bossa. OK. Jo, takhle. Ty když dokončíš misi, tak dostáváš po každý lootboxu. Uh-huh. Ale ta lootboxa se vylepšuje podle toho, kolik jsi všechno zase sbíral věcí. Okay. Jo, a jako máš obtížnost a takové. Oh, nice. A boxy má nejvíc killů, samozřejmě, protože je Francie, že jo? Já mám nejvíc lítků. Nejvíc revivalů. Kdo jsem to musel revivalovat? Jak je možný, Fixy? Jak je možný? Že jsem dostal víc damage než ty a neumřel se. To nevím. Já si pamatuju, že někdo naběhnul do rotačáku a zdechnul. Ale mám 119 headshotů. Gratuluju, dokázal si udělat headshot mečem. Ano, gratuluju, Fixy. Tak kde jsi na hovno, když tak... Já jsem na hovno ten, vole, na hovno střelec.
Hned tady uprostřed. Vidím. A jasně, a klikáš. Nekles. Ideál a kopí. Dvě modrý zbraně, které nemůžu použít, a třetí zelená, kterou taky nemůžu použít. To je popičí hura, ty vole. Popičí hura. Takže nemůžeš rozebrat. Což asi udělat do téhle z té další krabice zase tři věci, které nemůžu použít. Ty vole, Sigma Radiny s tím, kurva, ty vole. Takže toho, počkej, Great Sword? No tohle nedám. Já bych si mohl vzít místo toho, počkej. Ale, protože já jsem dostal jenom prostě bílé věci, jenom. Já taky jsem dostal jenom bílý. Ty vole, stěžuj si, kurva, Verde, víš co? Jako? Já si vlastně můžu vzít to. Jasně. A vybavit si ty věci můžu kde? Escape inventory. Nebo prostě jíčko. Vlastně jako inventář, jako, no, jako člověk, ne jako fix. Tak jako si kurva nedostávám z čestek DLC zbraně. Ty vole, co jsou u Sigmorových koulí, je tohle, ty vole, za bullshit. Já jsem salvage 0. Prostě jako všechny ty píčoviny musím, kdybych chtěl třeba lepší kladivo, tak si to musím vyrábět? Ale já to teď zkusím vyrobit si svůj první meč. A dostat, no jo, power 46, no místo 5. Jak, proč, co, kde? Tak to je na hovno, ty vole. Takže když si dáš ičko, tak tam máš nahoře máš equipment, talents a crafting. Jo. Když si přejdeš na crafting, tak si dáš život tu kovadlinu, craft item a podle toho musíš mít ten scrap. Jo, okay. Musíš mít ze salvage těch itemů scrap, tak, plus ještě ten salvage. Nikdy viděli bitevního trpaslíkacího hobo? Prostě naklikneš si prostě typ zbraně, který by si chtěl, nebo je třeba jo, trinket, necklace, lakové. Co zas? Jsi viděl hobo? Jesus Christ, tyba. Cože? Kávo, nemáš drobák, nugetek! Nugetek, malý zlatíčko, ne? Nemáš nugetek, kámo? Kámo! Sněhurka mu ukradla peněženku, ty vole. Nemáš nugetek? Hej, nemáš nugetek, kámo? Ty jsi z Británie, ne? Nemáš nugetek? Hej, nugetek! Jo, jinak si nezapomeňte vybrat challenge, ať máte nějaký chesty. Já se takhle asi vyberu tyhle 5 nebo 6 chestek. Nemám tušení, co to je challenge, ale jedno. Já vůbec nevím, co je, takže... Klikněte na tu svítící knihu, které stojíme. Já se nejdřív chce snažit něco vyrobit, ale já se na to nemám bodíky. Já se na to nemám skrát, no. Já to můžu claimnout, aha. Jo, a tam když vidíš, že jo, u questu nebo challenge, když vidíš hvězdičku, tak to ti ukazuje, že jo, kde najdeš odměnu. Dvě bedny, ze kterých zase hovno dostanu, vole. Aspoň trinket, vole. Jaký možný hraju hru a mám pocit, že hraju na telefonu, vole. Jak ho rozgnali, jo. Připadá mi to tak lehce, ale... Tak hovnu. Oh, shit! A kde nás dal 10 předplatných? Dankeschön. Děkujeme za podporu. No, ale a když teda otevřu 4 bedny najednou, tak se mi to snásobí, ne, ten loot. Je to tak, já jsem dostal jako zelený meč z toho. Píš já jsem otevřel 4 bedny najednou a mám taky zelený věci. No ne, to otevřu všechny, že jo, jenom to máš potom nahoře postupně, že jo. Jo, nemyslím si, že takhle to funguje, jak to... Já mám jakože všechno šedý až na 4 věci zelený, jo. Já se jen zeptám, jakým způsobem můžu věci prodávat nebo ničit nebo tak nějak? Dáš si zase ten crafting? Crafting, ano. A hned první je salvage items. A tam si naklikáš prostě veškeré ty věci, které by si chtěl salvagenout, jenom je po 9. A všechno to rozflákáš a budeme všichni sexy, jo. A provedeme násilí na skrivnech. Budeme. Tady až do Verdeho, nepravděpodobně někam půjde, objeme stromu. Yes, co? Jo, ty potom můžeš různým zbraním dávat... Někdo ti ukousnul kus ostří. Jako fakt? Nehybej se. Já to vidím.
Jako, je to nový, meč, ale... Mio, to je to je popravčí meč. Aha. A pak mám ještě bonk. Badonka donk. Už můžu proti armor cílům. Počkej, ten great sword není armor piercing? Nope. Žádný meč není armor piercing. You know, oh. I v reálu, že jo? To bych musel mít ten, že jo? To bych musel mít pravej... Jak se tomu říká, tyhle, tomu, co je píchá... Rapír. Já vím, že máš s tím problém, nevíš, co je píchání, jo, ale... Tak jo. To bych musel mít rapír, že jo? Protože žádný meč ti proti armoru nepomůže. Proti armoru musíš používat blunt force, proto vždycky, když... Že jsi řekl, že rapír je proti armoru? No, ty najdeš ty skuliny a ty propíchneš, že jo? Najdeš skuliny a propíchneš. Fixi. Jdeme dál, kucí, jdeme dál. Jakou myslí dám? Tu samý? No, ne, to další. No, pokračování. Tak, jenom myslí teda. No, pokračování. Akt 2. Ne, akt 1. Ne, akt 1, akt 1 ale to další misi. No, akt 1, druhá mise, dobře. Hm. Doktore, ty jsi neměl kafe dneska, že jo? Držu bu. Je to poznat. Je to poznat. Convocation of the Gate. Okay. Brzký, čumo, pojď. Jdeme, los. Já se ti rozdělil Convocation of the Gate. Hele, jestli chceš, můžeme zajít na Comic-Con, jako... Dumbbell varil plísi DLCčku. Jo, stejně tak jako ten Grail Knight. Tohle jsou... Tak jako Francouz. Jako, rád bych se zeptal těch tvůrců, proč kurva musíme platit za Francouze, ale... Ty jsi na Ukrajině. Každopádně Sigmar is testing us, takže pánové, Slay Specials a... Pánové, co je tam? Tím Verde. Pánové a obývači strům. Genda. Kde jste? Vyšší svítí zeleně. Bo ist nepřítel. Yes. Vole, hobo si yes. Snaží nejít mince, jo? Yes. Temple Hospice. Yes. To vypadá, jako kdyby tady měly být malé děti. Zavolejte Reevu, ona je zabije. Další Goodman. Nebo Skywalker. Já nevím, mě dobře, to spíš připadalo, takže to byl terrible joke, ale děkuju, že jsi mě snažil podpořit jako kamarád. Doktor Desam. Jackie po mně chce, abych vypnul Francouze. Hele, jestli mi začne nabízet Romadur, tak to udělám. Ty nejsi Romadur, jo? Já nesnáším tu věc, jo. To... Heal poťáky, kdyby někdo potřeboval, nebo je tam ten heal věc. Heal medical item si vezmu. Tady je potem, je tady někde asasino. Bacha, mám bumbu. Je to asasino! Pomoc! Pomoc, je to asasino! Děkuju! Je tady asasino hned za rohem, tyhle připadne doktora. Ha, kobol tam, no. Au. Dobrý, hážu bomba, nekoj tam. Už to tam zase hoří, tyba, a ještě smrad, tyba, a za nama je nepřítel. Jo, záda. Že mám brokovnici. Ty máš brokovnici? Já mám dvou hlavňovku. This is my boomstick? This is my fucking boomstick. There are many like this. This is my stick boom. This is my pee-pee-pee. Tak to jsi neudělal sebe jako. Se obováží, na něj mrdeš jako první? Já mám dva myčíky. Ale on a je... To, že za námi... Hele, vezmi, on je expendable, je to budelf. Follow the trail of corpses. Oh-oh. Rakogri. Oh-oh. Ahoj, Rakogri. Nice to meet ya. Jdi pryč, zlý. Proč se hele. Sedni, Frede. Dobrý se mi na hezky ho navádíš. Dobře ho navádíš, navádí ho dál. Zlý Fred, sedni. Teď už ho navádím já. Ahoj. Nešlo piu. Frede, kurva. Vzal někdo ty kostky? Jo, doktor. Jo, to nevzal. Svítí mi kladivo. Amo, doktore, umí amo? Plamenomen, doktore. Amo. Hej, plamenomen není. Amo. Magič. Vole, umpa lumpa. Zbíte ho.
Co to se kapalo? Nemůžu vám bum bum. Co to jsi, rum? Ne, to je bum bum. Why is the rum gone? Smooth noob, bum bum! Why is the rum gone? Tyba, tady je až moc healingu, to se mi nelíbí. Takže umřeme. Jo, to je... Pojďte na mě, hajzlové. Mon, mon, ja, ja. Oj, tak je hrdnosti galaxii. Tak a ty pokračujte, útočí na Francoa, podpořte Francoa, jo. Oj, tak já vás tady povedu z vrchu, jo. Ty vole, to strany jich vezi ta prvole. To udělal strateky, vole. A že jsi z nás udělal RTS jednotky? Come on, man! Fixi, posunce, posunce, moment. Ty vole, neser mi, nebo po tobě hodím žlutou vestu, vole. Francouzský joke. Ale. No, sapona bomba, ty vole, to vem to počkej. Počkej, ale to jsme něco splnili. Jo, splnili jsme nějaký ten. Bo máme teda teďko už jeden aktivní trade. Tak on aktivní on asi, můj trade. On asi každý ten objektiv bude jiný, jo, každou misi. No to je, ale víš, jakože... Cože to vlastně jako za to? Asi za, když vidím, že 35 hodiny asi hádám cooldown, no? Je to minus 10% cooldown a když ještě zabijeme 6 special, 5% a tak speed všichni. Krása. A co tady děláme? Co třeba jít tudy? Ne. Aha. Tam byly ale hezký dveře. Já jsem si říkal, proč tady stojí. Já jsem si říkal. Ne, Rattling, sorry. Já to oběhnu. Jo, to je. Ah, ty vole, fakt, ještě že tady není friendly fire normálně, protože mám furt tendence utočit. Já prostě vidím, jo. Jak se něco pohne a chci na to zautočit. Hele, já už jsem tady král. Skvělej. Já už jsem praštil doktora, že už by byl mrtvej několikrát. Doktore, musíš tady z druhé strany. Debilní, kdo vymýšlel ten level? Pipipip. A půjde pro trpaslíky to horší, no. Jako pro hobo trpaslíky něco pochopit, kámo. Chápu. Proč se kr... Ty jsi tady Francouzi, vole, ty si žiješ v půjde nevysoký noze. Ježíško, tak jde, prosím, přestaň. Ty vole, my tady bojujeme o život a kde má rave, ty vole. Máš problém jako? Ne. Rave is life? Hlasáci, přestaňte se spawnovat z jiné dimenze. Wow, to je to. Push button! Ty vole, ty si to váži trefil? Jo. Kam utíkáš, Verde? Warpfire, někde, nevím kde, někde tady, možná asi. Oho. Potřebuji armor. Tak ale cípni už. Pojďte k těm schodům. Čudliky musíme řešit, ale musíme otevřít ty dveře, ale já si nejsem jistý v jakém pořadí. Čudlík se zmáčknul. Jo, to musíš v nějakém pořadí, jo? Aha. Asi, já nevím. Hele, uděláme to jednoduše, budeme náhodně klikat a něco se stane. Ty co to dělá, ale to dělá. Tady nějaký dveře. Bude. Tady jsem dal, jsem skvělej. A dveře jsou... Dveře jsou tu... Já jsem si říkal, jestli si vystřelím tak do těch dveří, vole. Jo, to jsou obrněný, aha, potřebuji paličku, okej. Kde je palička? Amo na zemi, doktore, za tebou. Já si ho vezmu, nebojte. Moje brokovnice i s fakty mají bunty. Já budu štrenkat. Kešte linii. Ty vole, jak ty hajzly jeden zajebaný skvělý. Já si to nemůžu, já jsem byli tam, teď mi. Ty vole, nazdar, Carol. Je tu Carol. Hello. Je tu Carol. Carol. Já mám žudlík, já mám žudlík, já mám žudlík, já mám žudlík. Oho. Krysy, řeším je, Verde, řeším je. Taky. Krysy, to bude každý, budou... to řekl. Yes. Yes. Tak. Fuzzy lady. Potřebujeme jako zjistit, co tady má lidi. Zase zmáčknu tady tyhle ty. Proč máš až ten samej, proč nemáš až třeba tohle ty? Ano, mačkám ten samej, určitě. Já jenom chci říct, že... Já se tebe dívám. Aha. I am confused. Nejseš sám. Jakože very confused. Vidíš, už jako se confusion vás, of the Heinz Fronda. Heinz Fronda. Hi Fronda, já?
Ne, řekl jsem for the lady, že jo? A ano, francouzsky jsem si zachrochtal. Promiň, hraju francouzský charakter, takže musím francouzsky prochtat. Pánové, pánové, pojďte za mnou nahoru, pojďte za nahoru, pojďte za mnou nahoru. Nahoru. Šššš, co se to tam děje, ty vole, někdo nám zabíjí vekde. Plamenomet, nejdu nahoru, bolí, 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 bolí. Ty ešenská kurvo, au! Ty vole. Ale jako líbí se mi, jak to jako byl, jak to bylo prostě, jak zakřičí nahoru a všichni začneme křičet nahoru a jdeme nahoru, jako tak to má být prostě, tak to má být. Ty jsi jistý, já se nepochybuju, že tak to má být. Ne. Je tady healování. Healování, healování, beru. Healování za 20, healování za 15, beru. Jo, tady toho healu je dost, takže já se vyhýlu ještě. Taky beru. Ty bys nějaký vzal, mrk? Ty, ale ty máš full hub, já se neměl. Protože jsem si vzal na fér. Amo, když tak u mě? Amo, ano, ano. Francouzský zachrachtání, když hraješ za k rytíře Bretonie, tak je prostě ten správný reenactment, jako. No, knížka, no. Uj. Našel jsem knížku. Takže jdeme hovno. Sigmare, prosím, dovol mi vyskočit na tenhle mustek. Nevadí, já ho obejdu. Kluci, třeba jste nás počkali na hlavní dva mele hrdiny tady, co vás pořád zachraňujou, ne? To se nesmí. Barel! Sestřel jsi do barel! Jak polno? On hrdí. Proč si sestřel ten barel, když tam už nikdo nebyl? Kdo já? On bouchl sám. Oh boy. Proč tudy jdu jedinej sám? Kluci? Já jdu za tebou, fix. Já jdu za tebou. Já tady řeším magou, tak nejde mi pokoj. Sem nejde za mnou. Ok, už jdu, ty vole, já jsem se tady povídal se Severa, nejde mi pokoj. Přesně tak. Ano, toto je jejich řeč, jak je Sever, tu znáš? Já řeč koukám. Potřebuji luk, co bude dávat větší damage. Oni se tam zpívají? Jinak samozřejmě... Oni se tam zpívají? Doufám, že jako... Carol slyší. Já jenom řeknu... Chatu popřál Carol brzké uzdravení, protože bohužel kvůli jistým věcem musela skončit v nemocnici, takže nás kouká z nemocnice. Takže jenom jako jestli můžete Carol jako samozřejmě brzké uzdravení, prostě se něco stalo, takže přijeme brzké uzdravení. Nemocnici končí většina našich sledujících. Je to tak, kvůli nám. Většinou. Ale mentální, je nebijeme. V obojím. Mentální nemocnice. Au! Takže samozřejmě... Myslíš jako těhotenství. Doufám, že nebylo kvůli nám. Tam barel, kam chcete barel? Ale tak se to pak dělá. V nemocnici, výborně. Do díry, tady je díra, zaplň díru. OK. Proč jsi zaplnil vás? Máme tady barel! Řekl jsem, zaplním díru. Jde asasinovat, nejsem si jistý, ty mám tušení, co se... Myslím, že jsi byl zapnul už. No, u Stormwind, ok, nevadí, už není Stormwind. Au. Žek, ty klimo, it's hammer time! Hammer time. Jako, ale... Jde mi mohl říct, že lidi, co na nás koukají, tak mají občas psychický problémy. To je možná pravda. Stejně jako my. Snažíme se tomu předejít. Slyšíme tá. Pojďme tam. Máme ty, někde amo? Tak, samozřejmě jsem musel zabít já, že jo. Co jsi jistý? Říká člověk, který přiběh k mrtvoli, jsme do ní střídali všichni, vole. Ale hovno, vole. Mám čišipí. Pojďte opičky. Počkej, mám tady armor target. Au. Pojď Francova, tamhle je Romadur. Ty vole chlastič, prostě napíše servác o mladino. Nazdar tati, ty vole. Proč na mě nepočkáte?
Oni se rozběhli dopředu a já šel za ním. Tady je ammo, vemte si ammo, hoši. Mám půl. A má já jenom střelný zbraně. Takže jsem spojil doktora a Ver. Takže jste se zeptal, jestli Viktor má ammo. To nebylo chytrý, doktore. To nebylo chytrý. Ne. Jsem ve pomoci, já jsem... A víš co? Zadám doktora. No, I don't think I will. Já jsem nechtěl by to uklouzlo těch schodek. Já myslím, že oba byste si zasloužili tady zhebnout. Tak stůj, Verde. Se nehýbu. Děkuji. Já si poradím se. Rattlingon. Vidím. Myslím, že musíte řešit dvě oši. Myslím, že jste si ho všimli. Je mrtvej. Amo. Zatím mám dobrý. Jo, tak ten letěl slušně, doktore, okej. Ne, ten je armor. Ne. Ty vole, Stormfiend. Ahoj, hoku. Vole, Fred se vylepšil. Když mu budu sekat do ruky, tak mě odhodí. Ale hej, sekám mu do ruky. Vole, slepni ho jako ženu. Střílím, co mi teda. Jo, snažíme se ho tady držet u nás, jo. Jako, jde to. Je mrtvej, to je nejlepší. Bum bum. Ty vole, ho praští normálně. Já se dojdu pro amu, jo, zpátky. Mám tady koncentraci. No, ale to moc nezvládáš, kámo. A Tom tady pak nice, mám. Krása. Jo, ten Tom vezmu, ale já mám healing. Pohled je ze Sevova. Stream je z pohledu Seva, tak. Oh, asasino! Ne, ty vole, to je Morfire. Co jsem ty kurva? Neměl jsi to dělat. Nemusel takhle spolu. Ne, to je magič. Nazdár magiči? Zkazí den, co? Já jsem chtěl říct, že streamuje to dneska Sev. Původně jsem měl já, ale Sev řekl, fixy, mohu to streamovat já z pohledu mého. A já řekl, ano, můžeš to streamovat z pohledu tvého. A tak to začalo. Podle mě tak strašně hodné, že mi dovolil streamovat. Ano, ano. Já papám. Vidíme chvilku, tak? Tak. Happy? Můžeme to streamovat. Ne, to je na XPčka. Ještě ho budu držet, můžu u tebe, to stačí, Blatě, yes. Já se chci vydílovat, ale já nemám čas. Aj, nedělej to sakra, to ty vole. Kurcu. Jo, rozumím, CV, uhuuu! Je, yeah, see what I mean? Doktore! Hele, když se mu něco stane, bude to jeho problém. Nechceš si potom v pauze v čekání na další misi třeba udělat kafe? Co ty na to? Fakt, pojiští ti. Hej, musíme jít doprostřed do toho portálu. Musíme do toho portálu. Ne, musíme zabít ty bobíky. Ne, my musíme prostě zůstat tady v tomhle portálu a disruptnout tím ten rituál. A nemusíme zabít ty bobíky? Ne, nemusíme. A pan Nurgel. V tom portálu v reálu. Go! Come on, action! Action is coming! Ow. Oh shit, action! Ty jsi jako rozdělit action. Strany, nebo prostě... Já snažím se... Ow, trouber! Fuck, kurva! Nikdo je byl dole, už jste nahoře? Jo, action hova do mě chtěl zbít. Jo, takže jste se chvilku líbali, ona si s ním hrála a už jste zase nahoře, jo? Výborně. I mean, bylo to kinda cute, ale jako nebylo to úplně můj kink, jo, jako. Takže si řekl, že jsem Chris je cute? Ok, beru ti za slovo. Yes. Jsem neřekl, a já to vystřihnu vás ze záznamu. Mám jeden ten... A ty vole! Nemáš, co? No tak teď to vidíš. Warfire. Nemám, hele. Warfire. Už není. Počkej. Já mě docela překvapuje, že jsem neviděl Chaos Warriory. Musel jsi to říct. A jako hej, Chaos Warriory jsou easy, ty vole. Hele, Arena se vzhledem k tomu, že Cold Brew je silnější kafe, tak neměl. Jestli měl někdo zkušenosti s Cold Brew?
Nepiju kafe. Já taky ne. Ne, celku jako způsob vaření kafe na cold brew prostě. O, dobrý kafe. Je, kde je globalý, jak nevím kde. Ty jsi chtěl healnout, viď? Ale já budu potřebovat... Nemáme čím, nemáme čím, doktor. Máme čím. Vydrž, stůj, doktore, prosím tě, stůj. Šáhni na něho. Ne. Já pak budu taky potřebovat heal. Jde pryč, skurvený kresy. Mám kladivo, nevím, co použít. To říkáš jenom proto, že máš kladivo. Jako je to pravda. Ty vole, jako Tomb Kinga na Comic Conu, to bylo hustý. Ano, teď ještě zaplatil ten kostel. Jako jo. A nebo vykopej mrtvolu. Já se jim někde. Ano, mečí. Trouver. Bolí. Dobře. No, je to. Hodně by se healí. Moje srdce by jako o závod. Tak se musíš věřit v Sigmara, Sigmar tě zachrání. Jako feeluju, ale nefeeluju. Feel for the lady, samozřejmě. A sak ale... na tu babiznu. To jsi neřekl. Tudy, to. Kudy? Tudy. Je to označený, ty vole. Jako... Jo, už vidím. To hra pro americký děti. Tak si jako, já nevím, jak ti to mám říct, ale jako ta Lady of the Lake, jo. Jako myslím... Rozmysli svá slova. Takže nechci, že... Rozmysli svá slova. Fixi, je to paní jezera. Nechceš vidět, že actually je to elfka, že ne? Čuká a dává meče. Ne. Pánovás. Což byl jeden taky úžasný tyhle tidbit, který v End Times přidali a vůbec to absolutně nerozbilo, ale britanský lore vůbec ne. Tak doktor už, jo doktor, je jako že by dělal doktor Hobokop, jako trpasíka jako na ten, jo? Na... Hobokop! Kámo, to je priceless, Hobokop, ty vole. To bude někde nějaká role. Hobokobo bude někde nějaká role. Talent point! Jaký mám první? Na tebe tak pišej. OK, už ne. Jonli a kera. 4 údaj si, ty vole. Hobokopter! Parakopter! Dost přichty. Ty vole. Jsem byl dobrej. Speciály. Angel kill. Ty vole, vážně jsem byl nejhorší z téhle hry, jo. Je to překvapení? Co to safe? Co to je safe? No, že nikoho zvedneš. Ne, safe je, že nikoho zachráníš, když je na nikom naskočený ten blbeček a hempuje ho. Tak jako... Z toho bych normálně udělal, vole, official prostě guide pro hru. Když na tebe skočí blbeček... A hampuje tě. A hampuje, a někdo tě zachrání, je to safe. OK, jo. Fucking makes sense, ty vole. Tak já claimuju rewardy, no. Já taky claimuju. Power versus Arbite a Power versus Kraven. To musí být špatno. Ještě já mám raději ten attack speed, jo. Jak ahoj profesore. Zdravíme profesora. Tak. Takže, inventory. Co vlastně všechno mám pro... Inventorius. Soldiers? No. To je chytrý. To se mi líbí. Tak a teď to všechno se šrotuje, protože já vlastně mám talent, okay. Lepší než to tom hovna. Hovna. Mám hezký trinket. Tak, a co si můžu vzát? Ano, fixy. Já. Yeah. Přesně fixy. To se jel Sigma Execution. Tak, a já chci tady někde perky soužit, jo? Perky. Jsou párky. Where are perks? Jo, v talentech, jsou ty talenty. Jo. No, to jsem to nechtěl, kurva, to jsem to nechtěl. No, this is your lady's wrath. Co jsem komu udělal, ty vole, fakt. Tohle je opravdu End Times, ty vole, musel jsem se
dát dohromady do týmu s Francouzem. Co máš proti Francouzům? Kde mám začít? What do you have against Francouzů? Aby... Ža, máš se... Že to ještě, jako není hezký. Ještě jedno? To je jak utlo. Doktor řekl žáby. No, to je pěkně hezký totiž, víš, doktore o tom. Já jdu všechno salvageu a všechno to si škratuju. Počkej, já se schválně zkusím vycraftit meč. Já se taky zkusím vycraftit, nebo... Ale já jsem dostal jako greatsword, takže... Nic moc. Nic moc. Ukaž. Jesus fucking Christ. Block cost reduction. Můžu to mít zkusit stamina nebo crit power. Zkusím ještě jeden, chci další kladivo. Já zkusím schválně tři, jo? Zkusím tři, jestli to jako nožné lepší. Power versus ale Skaven, myslím, ale na současné kladivo už mám Power versus Chaos. Ty vole. Now we talking. 55 power a plus 17 crit power. To je dobré. To je dobré. To se vsáklo. To se vsáklo. Sákneš se do mě jako déšť. A já se vsáknu do tebe. Takový štěstí nenajdeš. Já vás zabiju. I kdybys šel až do nebes, až odneseš mě jako hurikán. Bude mi jedno, že nevím kam vsáknu se do mě. Díka si hurikán. I don't wanna worry you. But I think the world might be coming to an end. To zkusím upgrade, co z toho vznikne, vole. Do mě jako déšť. To se vsáklo. Ok, ne, to se vsáklo. To je plus 5% crit chance. Yeah, I guess. No, nevím. Could be worse. 57 nebo power proti Skaven. Sojka po nás chce, abychom do Chaos Waste. No. No, vyřešeno. No. Lady. Pixi. Přestaň usívat tu elfku. For the lady. Já ho normálně kuchnu, tohle kuka. Je to moje lady. Je to moje elfka. Nikomu z vás jí nedám. Je to moje elfka. Je, hele, já můžu jezdit nahoru a... Na čemže? Na lepce? Ne, hura a dolů, to bys měl nebylně. Hele, takhle. Takže další mise? Nebo si ještě, ale už Revardu, víš? Jo, a nechci si pak udělat... Já jsem to totiž strašně moc udělal. A nechci si udělat třeba doktory i potom kafe, jako víš? Chci... Teď on skvěl můj svůj asi desátý Revard. Je ti mluví. I hate you all. Proč mě? A co? Proč mě? Teď by tady to mohl pořádný. Bylo docela divný, že Luner říkal, že armáda Budelku se blíží do Sylvánie. Proč pro boha? But why? Why would you do that? Why would you do that? Why would you do any of that? But why? Já si můžu koupit nějaký weapon illusions, jo. What does it do? Je to prostě skin na zbraně. What does it do? I'm going to be. What are they going to be, Soviet? Tak ale illusion si vezmu tenhle ten. Agent of Malekith. Vole, fuj. Vy kurva, vole, sloužil Malekithovi. Co tu mám dál? Yeah. Váže se tady jmenuje jeden meč Halfling Splitter. Nice. Je tady Dwarf Pirate skin. Kámo, ale Halfling Splitter si asi vezmu. A nebo Bane of Greenskins. Oh. Já tady jako fakt nechci utracet, ale ty vole, ten White Lion skin. I will fucking kill you, ty vole, jestli to budu muset sledovat. Budeš muset. Jesus H. Christ. Ne teda teď hned, ale časem jo. Dobrý, hele, já jsem ready. Si můžu? Dva meče.
Jak vypadá ten meč z prvního pohledu sebe? Yeah, I like it. Je to elf design, že jo, bez tak? Jo. Jo, mílejky. Myslím, že co na to říká kniha? Vole, jak to držím, sakra? Vypadá to dobře. Dobře, dávej bacha, nebo někomu vypíchneš oko. Ty vole, už... Viktor už tak nemá, už je tak slepý na jedno oko, ty vole, dej pokoj. Wow! Kde je trpaslík? Tak mám halfling splitter, kocí. Mám halfling splitter. Ukaž. Tohle rozpůluje hobity, jo? Jo. Je to ptas? Tak to. A hungier, a hej, máš konečně jako že ten bodec, ale nemáš tak tupý jak řeč. A bim. A then slayer pirates. I mean, there was this one village out in Ostland where everyone looked a bit warty, but that was a plague. Ty vole, ten voice actor je... Dobrý pick, hodně dobrý pick. Já jsem všichni awesome. Já jsem nejvíc samozřejmě awesome. Ale pičku, myslím. Pix už má meč pro dospělý. Už jsme mu actually dali meč z oceliny. Už to není gumový. Ale když najdeme tomes, tak máme 10% damage reduction, jo, takže se snažte, blbičci. Tak to se bude hodit. Wow, Fix umí číst. I hate you. Mám bum. Asi do první klasika. A já do první, jako se, jestli jste se nevšimli. Teda, jdeme oba všichni špatnou cestou, jako jo, ale hej! Tak vzal jsem to s kratkou. Jsem na Fixe zlej. Tak jde taky. Já tam byl dole vřím. Šáhnu tě na zavěk. Pánové, Halfling Slayer 3000 je fakt dobrý. Už je to 3000. To by se mohl jmenovat i jako Skywalkerova meč Anakina, že jo? Halfling Slayer 3000. Okej. No moh! Ne, to musí být říká Orphan Slayer. Ale oni nebyli Orphans. Byli. Oni nebyli orphans. A byli. Myslíš, že měli rodiče, jo? Ano, protože oni je vzali od těch rodin. A vzali je do toho chrámu. A co když je vyvraždili? To udělala Žanaké. Ne. Ty vole obrněný. Jo. Ale mezi tím... Máte nikdo brokovnici. Seď absolutně no, ignoruje, co říkám. This is my boomstick. Samozřejmě já za sebe jdu, protože jsem já. Já to tady vedu, tady tudy jedu tam. Takže máš nejkrytší nožičky, nic neznamená, jo? Znamená. Tak se vidím s tebou, jo? Je tady healing. Až jo, chápu. A já ho použiju, protože můžu. Kábu, proč tady bylo tolik healingu? Nechali jsme tam video samotného, jenom chci říct, jo? Tak to zase... Ale dokud Vegne nespadne z toho žebříku, tak bude v pohodě. To je pravda, no, a to... Jako hele, já vím, že hrajeme Vermintide, jo, a těch kvíze tady fakt hodně. Jeho největší nepřítel je zásadně žebřík. Naštěstí teda jako, já jsem si vzal strašně super perk, protože prostě jak když zabijím v maličku, tak dostávám HPčka. Normální HPčka nebo temporary HPčka? Bohužel temporary, ale jsou to HPčka. A mám to samý, jo. Hodí se to, že? Když jsi tom v hajzlu, tak se to hodí. Přesně. Já něco mám, prostě. Já jsem nejlepší. Co říká Fixi? Že jsem Francouz, já jsem nejlepší. Nevíme, že jsi Francouz, nebo? Jsem nejlepší Francouz. Francouz, jsem Francouz. Francouz, tečka. Vybíme Fixi, jsi Francouz. Myslím, že tam někdo našel. To by nesmí to zapomenout. Našel jsem tomu. Splnil jsi to. Takže máme... 10% damage reduction, to je nice. Takže minus 10% damage. Jak se máš vrknout? Takže jsem nejlepší. Co vidí tvé elfské oči? To byl teda přišak nejsnipe, ale jako takhle mezi náma. Já mám, já nevím o čem mluvíš, já nemám luk, já mám tady. Teda takhle kluci, potřebuji se zeptat,
Což je mi ta... Stane, krásnější. Koho jsem tu zabil sebe? Ashen! Ne, zabil si toho Smokera. Jo, krása. Jo, nevím, jak se to tady jmenuje. Packmaster, myslím? Myslím, ale že jo, trpaslík je ideální výška na to, aby pushoval kart, takže dobrý. Před náma. Vedle. Zase. To je obliněnej bobík, mrtvej. Hezky, ano. To byl one shot. Ano, one shot. One kill. Ale občas se jí snažíš, Verde, jako. Já vím. Podceňuju. Ne vždycky, ale jako místo jako snažíš se. Jsem tady. Jsem to doběhnul. Aťka přišel, jo, říkáš. Ale já už nejsem nejmladší. No to víme. Hežu. Beru si levou. Jdeš vždycky doleva. Jdu za sebe. Doleva jdou zásadně zloději a komunisti. Same picture. Já jsem ten barel zničil místo toho, aby... Jo, nesmíš do něj fláknout, no. Aha. Vysej. Mám pocit, že slyším magiče. Jednou jsem tady zabil magiče. Asi jenom jeden job. Teď jsem zabil dalšího magiče. Okej, tady první barel. Verde nase druhej. Dobře, a když nám chybí ještě jeden, který jsem zničil. Tak si ještě další zespawnul někde. Mám pocit, že to udělali blbou vzdor, ne, proti hráčům. Jo, nesu barel, potřebuji pomoc. To zvládneš. My je tady máme taky, Fixy. Podle toho soundtracku, mature. A here combat soundtrack. Teď to asi bouchne. Typuju. Já máchám mečem. Pojďte sem, mamka, lidi, ale nebudem se použít. Ty vole, ten jako obouruček je fajný. To je mnohem lepší než ty dva shortcovy. Jako jo, těmo shortcovy dáma... Obouruček je myslím, že jsem viděl Ashen hovado. Neviděl. Co oči nevidí, to srdce nebolí. Já ti nevím, já mám pocit, že mi to brzo bude bolet. Já jsem viděl ten vozík cestu. Jo, sebe, jdeme, jdeme, za tebou! Oh shit! Dobrý. Děkuju! Já tam ammo na zemi tam bylo, cestou, když tak. Jsem si jistý, že ten assassin právě pro mě snažil bolí z noukůvky. No jako nejspíš jo, no. Ale Clan Ashen to určitě dělá, jsem si tím jistý. Clan Ashen lízá kůvky. Troll, zprava. Nějaké nápady? Stílej. Jo, prostě osekej a on umře. Já nemám střelný zbrně, Verde, jak mám přesně střílet, když nemám střelný zbrně. OK. On něco dělá. Healuje. On čtere? On se healuje, on se regeneruje. Ale on fakt žral normálně podělanýho toho? Je po mě. Nebo řešíme to. Pojď sem, Verde, ty kurvo. Scooby je lepší. Vážně si mu řekl Frede? No, Fred? Fred de Troll? Jaký problém? Nebude něco tady? Je tady čistka... Co tady jsou tady medical supplies, kdyby někdo chtěl. Vezmu si. Potion of strength. Taky jsem nějaké u sebe našel. Já tady mám chaos normálně. Taky. No, to se stává, hele, jako. Tady bývá chaos, slyším rattling gun. Mám problém. Snažím se. Plán jsem si vyřešil, děkuju. Tak jako ty vole, nemohl jsem se k tobě dostat. Ale co máš za problém, kurz? Insufferable. Vole, Verde jich není málo. Nebej, není no, ale vedlo to zvládneme. To se prosekáme. Yes. A z toho směru jdou další. O co jsem přišel? Nemrtvý. Zasraný Nurgle hovada. To jsou nemrtvý Nurgle hovada. Bomba. Ale pořád to jsou Nurgle hovada. Je tam magič. Vidím, řeším. Zbij ho. Magič není. Hraný. Někde jako fixní ammo, jo, tak bych byl velmi rád. A nic nevidím, ty vole. Taky já tady jako jedinej s doktorem tlačíme kart, jako jo. Chci říct, že jsme jako jediný přispíváme.
Jasně. Dobře, tak už všichni tlačí Bekar. Kromě Verdeho, Verde k ničemu. Kde je amo? Tady je amo. Tady. Berte amo, berte amo. No, svůj, ale to... Healy před náma. Nejspíš doktor, ten tady na pohledu. Asasino, Ekolo. Někde. Jo, vyhýlujte se a vemte si když tak nový zase tam ty healingy. Takové tam jsou. Můj vozík. Můj nákupní vozík. Truhla. A tom. Výborně. Kde jsou? Všude. Dobře, hážu bum bum. Ashen hovado někde. Medical supplies u mě ještě. Ashen. Dobrý. Nepotřebuješ. No ale já jsem se udělal, takže... Takže jsi vlastně rychlej. Že jsi vlastně, jsi se rychle udělal, že jo? Speed. I am speed. Já soy Groot. Já soy Groot. Gratuluju, ty vole. I am speed. Já soy Groot. Hele, každý máme svoje role přece, ne? Jsou tam, já vidím ty červené očička. Počkej, letí z vozík. No, pozdě, že on jede. Tam je někde Stormvermin. Jo, mlátíme do něj. Takže to zaslouží. Tak hezky. It looks nice. Jo, bacha, dole je díra. Nice. Jo. Díry jsou fajn, ale. Já mám rád svoji, tam bude končit moje lajkosti. Bude nám vozík počít. Pojďte krasavci, oh shit. Magical bullshit. Úplně nám vozík. Oni jdu. Heal pot, kdyby mě dopotřeboval, doktore, ty máš zase průměr? Mám zaprdělý magical bullshit. Troll? Další? Jo, možná? Já nevím, já jsem slyšel, že někdo něco říkal, ale... Jo, že... krmí ty troly těma plague rats. Jo. Pacha Verde, nebo kdo tam je? Dobře, skáču pryč. Chaos Warrior, pojď krasavče. Chaos Warrior, byl? Dobrý, magič. Jo, magič. Kdo bude mít možnost? Magič. Jo, vidím ho, střílím. Oh. Nice. Nestihl jsem to. Když tak tady je amo nahoře, boží, jo? Beru si ho. Co, je tady hodně heal potu. Jo, okay, tady bude možná boss. To se mi nelíbí teda. Nikdo sebral Ravage Art, doktor, hezky. Very nice. Oh. To bylo hezký, Verde. Ty vole, dvě rány a já nevím, koho jsem zabil, prostě. Tak, já se vezmu healing. Tady je další, když tak amo. Kluci, ten skip, jo, to hraje takhle hovno. Ty trpaslí, to nemůže vyskočit, protože to štít, je ti na piču. Takže vlastně v pořádku ta hra. Chaos Warrior. Jo, mám tady s ním trošku problém, no. Dobrý, už není. Výborně. Já jsem přišel, hrvěřem, ty to kecá, když máš střelný zbraně, vole. A když ho nezabiju? Ashen, za náma. Beru. Legolasy, bring him down. Vážně se nezabil? Ještě žije? Jo. Vlastně jde, já nevím, moc se teleportnul. Tady je se teleportovat. Hezky, Verde, hezky. No jo, Verde, to je dobrá posila do týmu. Jasně, jako někdo. Bum. Tak. Beru si klavičku koncentrace. Jsem koncentrovaný. Jo, Slay Elites, takže nám chybí co? Dvě elity a budeme mít... Yep. A budeme mít happy. A jeden je tady ten magič. Až ho najdem, tak ho zbijem. A vezmeme mu peníze na svačinu. Vzhledem, jak ten magič vypadá, bych řekl, že má asi hodně velký svačiny. Já jsem se teda dohýloval, jo, pane, nevím, jak se na tom přesně pomáhl, nahoře toho bylo to, no? A jako, já jsem to v pohodě, relativně. Ten bude určitě ten boss. U bobíků. Dobře, vypadá to na hodně bobíků. Beru se tady z díry. Bereš díru, dobře? Beru díru.
mladí hrany, hrany beru. Hodně krysy. Slyším Packmaster. Dobrý Packmaster není. Rattling Gunner. Rattling a k tomu tam ještě je. Bobby. Tak. Nevidím maga, nevidím maga. Mák je mrtvej. Je. Vážně fungujeme jako ty vole mekáč? Nebo jakýkoliv jiný fast food? Někdo zabil elitu, jsme hotoví, máme oba dva traity, oh yeah. Brde, pojď krám, brde, pojď krám. Snažím se, dostávám hity. Dobrý. Sorry. Blbý krysy, táhněte zpátky do Skaven Blighty. Kde je Gasrat? Tady vidím ho. Brý už není. Nice. Tak jako se Seven tady prosekali trošku. Ale tak to má být, Hoží, počkej teda nás posím. Trollové někde. Trollové. Z těch dveří si myslím, že půjdou. Jo, je to slyšet, no. Jo, tohle bude boss, bych řekl. Doktor je rozhodně nezvoj na zvon. Prapu. Je jich tady fakt hodně. Jsou to zatím jenom normal krysy, takže... To jsou co, Skaven Slaves? Jo, bych asi řekl, že to jsou Skaven Slaves. Troll z mostu. Vidím. Oh boy. Nazdar. Čau, Frede. Tak speed. Já mu Frede fakt nesereš, ale jako. Tak zbíte ho, vezměte mu položky. To je kámo, to je šikana, ty vole. Nevím, to líbí. On mě flákl. To se nesmí. To je nesportovní chování, vole. Je to tam. Pisi nulu. Pisi nulu, vole. Barali bum bum. Proč se mi zdá, že se otevřu všechny ty čtyři dveře a budou tam bosové? No. Protože máš pravdu. Sebe běž dopředu, ty jsi frontlina. Já ne, máme jít dál. Aha. Jo a jo, cross the bridge, aha. OK. To bouchne. Jo. Ono to padá totiž, on padá strop. Za chvilku by to mělo bouchnout. Tady ne. Hello. Jo, most padl. Teď se to otevřelo. Right, takže jsou tam trollové. Už ne. Nice. Dokázali jsme zabít... Through the bridge of shadows. Zabili jsme 4 troly, tyhle válka je jistě vyhraná. No, použili jsme mozek, že jo? Zase nejchytřejší. Zabili jsme Jedi, je milý to imperiální pěchoty ve Warhammeru. Zabili jsme 4 troly, end time jsme určitě už teď zastavili. Mhm. No, jsme nejlepší, každopádně. Samozřejmě. Hej, představa, že vole do týpu, který mají vole rusty shorts a vole štít, který je nejspíš dělaný z dřeva, naběhne 6 trolů, ty vole. Víš si, de facto na Vermintideu jako nejdepresivnější? No. Vědět, že i když doděláš ten příběh, tak nic nezastaví, ty nezastavíš end times. Ten svět pořád skončí. A víš, čím to je? Protože skejvni zhodili měsíc. Ne, tím chcípli lizardmeni. No a přesně to je důvod, proč jsme prohráli, protože lizardmeni by tu věc zachránili kompletně. Wow. Hele, necháme ho, ať se jak to věří. Řekni, no, že ne. Vole, komu kdy Lizardmeni pomohli, vole. Verde ti do prdele. Woodelf. Prostě Woodelf. Jako wow, Verde. 2900 jako wow. Damage, holy shit, teda. Já klikám, no, vole. To byl, aby jsi nerozbil myš, ty. Jo, no. Arc Trooper, no. No, it's time. No, Arc Trooper, no. Ty vole, to byl tak úžasný mým, ty vole, to se zbožil. It's time. No, Arc Trooper, no. Já to si pamatuju, že jsem ho tenkrát udělal hrozně narychlo a on byl fakt dobrý, ty vole. Já jsem dostal legendární item. To je prostě low effort meme, ty vole, ale jako... Dostal jsem headgear na handmaiden, pokud budu handmaiden. Ale smáli jsme se tomu kdyby jak dlouho. Já úplně nevím, jestli se to jako zasloužíš, Verde, víš? Jo, já se nemyslím, ale... No já se taky myslím, že ne, podle mě. Verde je Rulifer, co chcete, ty vole? Jako jo, hraje Tarkov, takže jako hej. Myslím, že panic. Hele, doktore, jo? Takhle velký Rulifer nejsi. Je jenom je malý panic. Tohle je napad, takže to všechno sešrotujem. No, taky malý panic. Čas založit odbory. Ty vole. Založíme odbory.
Tak otevřeme 5 čestek. Tak, já se headpieces. Jo, to je krása, tak to je super, že jsem je dostal. Tak. Takže se levičnout všechno, výborně. Jej, šekely. To můžu craftnout. Fun tak, craftnout. Vole, zase po misi, vole, se jde řešit. Teď mám sekiru, na rozdíl od meče. Se ví, jak vypadá sekira? Počkej, jde se. Jako jo, ale já moc nemusím ty budel v sekery. Dobře, má lepší staty, takže zatím nechám sekiru. Ale nikdo nemusí budel, víš co? Já taky ne, vole. Slabá pravda. Ale ty vole, Bretonec a budel, ty vole, ty ho konstantně utlačuješ, vole. Jo. Já s tím problém nemám. A jelikož budel neustále utlačuje, vole, tu rytíře, tak rytíř si to musí vymlátit, vole, na těch, na prezentech. To musí říkat pyramidové schéma, ovo. Wow. Ale na vrchu té pyramidy jsou vždy high elfové, protože high elfové jsou nejlepší. Curse resistance, OK. Přesně, já tohle to furt koukám, ty vole. Jo, dobrý. Asi ještě něco vycraftím. Já teď taky řeším crafting dům. Třeba amulet, ta necklace, whatever. Já vlastně nejde kraftu, takže... HPčko a damage reduction versus area damage. Holy shit! Počkej. Jaká rarita je to? Doktore, nejdřív se musíš rozebrat věci, aby si měl scrap. A potom se můžeš vybrat, jakou zbraň chceš vycraftit a ono ti to hodí random podle toho, jaký scrap tam hodíš. Myslím si, že takhle to funguje, že? Já jsem si random vycraftil, vole, exotic level necklace. Dobře. A to jakože jen tak ti může random padnout, nebo? Jo, evidentně. Já jsem prostě jenom craftil necklace a padlo exotic, vole. Nemám žádné další otázky vaše ctihodnosti? Ne? No, já se taky zkusím. Ej, Drake Marquis, vítej. Vítejte všetci, kteří jste dorazili teď. Já mě padl normální. Učíte si to tady a doufám, že vás to bude bavit. I love you! Pardon. Nechal jsem se unést, jo? Nechal jsem se unést. Stává se. Už to nikdy neudělám. You know... Tenhle portrét nechci, protože vole, no peace, just war. A tohle vypadá dobře. OK, proč bych chtěl kurva... Kurnův tyhle... Symbol, jako, what the fuck? Ne, tohle. Vypadně můj Halfling Splitter má teďkon power 75. Krása. Ne? Já mám Glaivu s power 62, no. Možná bych jim mohl trošičku vylepšit. Ono to vlastně tam jde, že jo, upgradeovat? Jo. Tou šlechtu, šlechta se reprezenty, systém padajícího hovna. Tak jo. Je to tak. Jako, Verde, jak jsi říkal, že bys nechtěl být imperiální pěchotu, já radši budu imperiální state trooper, než abych byl bretonský peasant. Tak já bretonský peasant to má rychle za sebou, že? Jsi si jistý? Jo. Já ti nevím, vole. Jako to se mi by se dalo říct o tom state trooperovi, že jo? Když na něj neběhne, vole, jak jsi říkal, 8 trollů, nebo vole, grupa vole, Chaos Warriorů. Jo, jako, that ain't nice. To není úplně cash money. Že bych zkusil já zkusím zase vylepšit to kladivo asi. Nebo ne? Já teď co vylepšit, protože jsem se ženou utvrdil za crafting, kde jsem si chtěl zkusit rolnout nějaký dobrý itemy. Hovno stylo. Typický Verde. Tak hele, debílku, jo. Hele, debílku. Teamwork, ty vole, makes the dream work. No jo. Co je a Blessed Blade, ty vole? Kde to máš? Koukám do mých challengeů jako vyloženě na Grail Knighta, víš? Počkej, bych to de facto mohl vidět tak jako tak, ne? Takže paně potřebuji udělat 100 misí, abych dostal Hieroglyph?
abych dostal hypogryfí helmu. Ale dobrý, já jsem ready. Já jsem na něj tak pištej, ty vole. Fuck you. Počkej, já tady zeberu, bude to. Zmačknu. Já si ještě otevřu poslední krabičku. Mačkám furt? Já jako čekám na ten osmý level, potom se budu té hry 9 euro a budu White Lion. Ne, prosím. I hate to you. No to mi bude žetovat ještě víc, ale. He is a traitor. Doktore? Defection. No takhle, kdo ještě není ready, když tak já myslím, nebo? Já. Kill 5 monsters? So do I, always have. Circumstances permitting. It's like I never knew you at all. Jo. Jasně, ale enemies to jsou... Mám tady zabít 5 monster, to se bere jako... Monster, klasických bobíků, asi, nebo? Já si řekl Retoger, Retoger Troll a tohle. Well, if things weren't already bad enough in Elmgar, there's a sorcerer conjuring and jo, ty byl boss fight, it'll make your blood rot in your veins. So, naturally, Lona's sending us right into the thick of it. He's a good sort, but I mean, would it kill him to get out in the field just once in a while? Kde to jsme teď? Pod Imperium nebo Adrenie? Pořád Helmgard. Takže Empire. Pořád Helmgard, jo. Poslední. Tohle Helmgard je nějaký velký. No, býval větší. Ale Sojko, za první Arena si mě se krásně nanoční a Sojko, je to tak, máme to v plánu ten Twitch mod. Takže nebojte se, bude to v plánu. My to víme o tom stojí, my umíme číst ještě. Jenom jsme chtěli, abychom měli třeba level, jak měl Seth, jo, ale on to hrál bez nás, takže to si... Ježiši Kriste. Ty, mám pocit, že ty jsi dosáhl ten insufferable level, ty vole, prvních 10 minut streamu, ty vole. Už ani víš, se dostat nemůžeš. No, jsi taky tak vlastně, že jako. Show... Challenge accepted. No tak Discord má vždycky mute button, že jo. OK, jednu tu krysu trefím, ty vole. To je jiný boss fight, tady tohle, to byl fucking quick head taker, ty vole. On Verde, ten už krása, jo. Verde, víš, že schody existují? Ne, Wizard. Není. Náboje. Já jako jsem si... Au. Jsou náboje? Killsborger, kde? Pojď krasavče, pojď. Vážně? Now dead one counts as mine. On měl méčovnu? Ne, já si nemyslím. Já jsem použil special. Další Killsborger. Dva dokonce. Ty vole. Šum na to. I shoot. Je tady hodně healingu, to se mi fakt nelíbí. Sebe, koukni se na mě. Já jsem šel tady. Dívej. Tak, kolik máš vody se tady? 41. Aha, sakra, cože? To je prostě open. Tak kde je open? Já mám swift bow, já nemůžu silně, nebo já nemůžu se přiblížit. Jako nemůžu mířit pořádně. Jo, nemůžeš ale... udělat heavy útok, doslova. Jo. A tohle se vypadá pěkně teda. Tyba, to si naskrinuju potom, vole, na inspiraci. That looks nice. Oh. Má někdo granát? Tak pojď den! Tak teda to bylo smutné. Jako čekal, jsou, to jen, prostě... jsou to jenom storm vermeni, co by si chtěl, jako. Ne, čekal, že prostě přijde francouzská síla a ta všechno zachrání. Co je takové, něco takového existuje? No jasně. Jasně, mávám masivní mávání bílými vlajkami. Fuck you. Lion Dionko. My name is Lion Dionko. Abych řekl, že to je mení fí... Každopádně je tady bedna s monábojema, kdyby jde jako fíloval. Fíluju, kde? Tam poznačil jsem. Co tady?
Jo, tak mám 100 munice. Pomoc! Jdu. Vidím. Problém. Jdu. Dobře, nejdu. Tady taky problém. Nevím, kde je, ale I shoots. Oh. Jde po mně hnusnej ten. Jde po mně magič. Seve, jak jsi na tom dole? Víš co, trošku jsem to obešel. Dobře. My tady řešíme věci, ale já nevím, kde, kde má se fix. Můžeš najít toho magiče? Já ho nevidím. Našel jsem ho. Čekám u dveří. Čekám tady u vás. Tam je někde Chaos Warrior. Počkej, doktore, počkej! Já potřebuji... Doktore! Do... Já to kafe potom. V pohodě, já si tady s Chaos Warriorem dělám, vole, kamarádství. Mhm. Tuxi. Holy shit, ty vole, ty helga jsou opravdu propadl, holy fuck. Wow, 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 těch je hodně, těch je fakt hodně. Jak moc hodně? Hodně. Jakože nestíhám sekat hodně. Já jsem mám říkat, jsem mám spadnu dolů. Já taky. Jo, tak... Lidi. Jo, Jesus Christ, tak jde tyhle. Mě shodili borci z druhé strany. Ale já ho chápu. Já jsem se do té situace taky dostal, chápu ho. Ne, pak ty ho shodili, ty seš blbý. Ne, mě taky předtím shodili. No počkej, mám pocit, že tady je Tom, hova. Bylo by super, kdybychom ho našli, měli bychom minus 10% damage reduction. Jako najít. Ocean of Strength, výborně. Cash, jo, mám ho. Krása. Super, vem ho. Paráda, máme to tam. Mám se spadl do řeky a utopil se. Tebe máš healing? Ale máš Tom. Ne, mám, protože jsem vzal ten Tom. Ok, tak počkej, já se teda dohýluju a potom vezmu ten Tom zase zpátky. Jako my už to máme odemklý, jo? My už ten tam nepotřebujeme. Ne, ale jsou ale tak Tom dává lepší rewardy, že jo? Máme ty XPčka. Jo, jasně. Teda zase nevím jako kam, ale asi jdeme správně. Search for jo, Bubble Spew. Takže... Bubble Spew Hail Scourge. Ok, to je zajímavý jméno. Tyhle, ono se to fakt jako propadá, jako vyloženě propadá. Jo, mám pocit, že v tom tutoriálu říkali, že bychom s Kate udělali nějaký ten experiment pod Helmgarotem a potom to pro propadlo. Yes. Jsem bez... Kde je ten Heisel? Oh, tady je. Jo, jinak když držíte... Třeba Ačko nebo Dčko a zmásknete mezerník, tak uděláte dodge. Ale tak kde mě se dělá špatně, jak to sleduju, ty vole. Mě taky. Za náma. Jedím. Tak když je někdo na vás počkáme s doktorem. Pojď. Jdu na sekiru. Jen pojďte. Mám dost left clicků pro všechny. Dobrý. Jdete? Jo. Na ní tady byla dost velká řada. Jsme to vyřešili. Jo. Já myslím, že to je Chaos Warrior. Ty vole, Verde, trefuj se, prosím. Já mám ammo, já neprostě Já mám ammo, já se nemusím trefovat, okej. Okay. Wow. tady tohle tam nejsou... Co tam máš? Je tu medicine pack, ale... Jo, tady už by se mi hodilo pomoc, hoši. No, my vás dohadíme. Já jsem dole, stahuj se. My už běžíme. Neboj, Punťo. Ha, byl zase plné šípy. Chaos Warrior. Jo, no. Vy netušu, že někdy budu tak nadšený, že uvidím Chaos Warrior. To je divný. Ty vole, Verde, Legolas Hadr, jako můžu ti říct. Co to Legolas je, Hadr. Ty vole? Tak jako pak chápu, proč nemá být Verde nejlepší, jako. Bacha, Redgun. Ne, tak. Horší plamenomet. Plamenomet. To je mnohem horší. Verde, je nějaký důvod, proč tady vlastně jsme s tebou? Jako, nechceš jít sám tady, no, dát si to solo? Problém je, že tady tohoto nemá AP power, víš? Takže buď tady na tohoto musím hodit AP power, anebo si vzít jiný look. Jasně.
tím mluví, prostě... chápu. Perde, taky používám, když kámoši jsou nasraný. Je tady munice, jestli bys mu chtěl, Perde? Potom si zajdu. Uhu! Jo. Protežím se přes ně. Fakt hodně, ty vole, fakt hodně. Jdu healingy. Ty vole. Jako, u mě jich taky není málo. Kdo potřebuje pomoc? Jo, já. Vracím se. Tahá mě Packmaster. Ok, já. Dostajeli, on mi jde rape, on mi jde rape. Okay, no, tak jo, teď jsem to neudělal chytře, já to chápu. Já tady vyřeším tu situaci. Chytři! Oni mi tady zasvěťují. Už jdu! Jak si zastavě, to můžeme dělat pouze my. Dobrý, od nás silněno. Já se nebudu ptát. Hej, dobrý, čistý. Kde je tady dost healu, tak. Jestli budeš štít. Heal, poťák, ale někde tady bylo Amos, říkali. Počkej, někde... Tu. Jo, vidím. Označeno. Tak, mám zase 100 šíp. Proč jsi tak daleko, doktore? Protože nemůžu zpátky, víceméně. Jako můžu, ale... Pana vás. Kde je Kelsbore? Pojď, Punťo, kde jsi? Uhu! Tak pojďme si hrát. Co pak? Proč jsi to dal kill jako tobě, když jsem ho přišel a dal jsem jako one shot kill já jemu? Jestli mu dal one shot kill, jo? Tyhle kterým univerzu, prosím tě. Neboj, máš tady dalšího bobita. Není bohužel Chaos Warrior. Which makes me sad. Hej, Blumovodík je tady, welcome. Blumovodíko. A Číkovič. Číkovič. A Korky taky. Nebo tam už tady možná nějakou chlup. Já už nevím. Plomenomet. To bolí, to fakt jako bolí. Hážu bum bum. To fakt jako bolelo toho. Bojujte mi zbabělci. Váš velitel je napaden. Wow. Bože, your, wow. Your general is under attack. OK, tam nejdu. General Kenobi. OK, teď už tam jdu. Where the fuck you at? Teď už bude ten. Teď už bude boss fight. Oh boy. Oh lord. Boss fight? Já jsem šel tady. Já jsem si tam bral potion of speed. Hello. Bůh blesk. Bumbling bumbling. Pojď dolů. Be a man and come down. Nebo ještě vím. Takže myslím, že mu nic nedělá, ale ten jehelníček, co má z břicha, vypadá hezky. Já se snažím ze spodu. Beru to ze spodu. Škoda 40 šípů. Pak je tady ten debil, tyhle. Už šel dolů, mezi prostý lid. Mezi prostý lid, ty jasno. Ty vole, bolí. Ok, on se bude teleportovat. Bude otravný. Takže to asi bude hlavně... Ty vole, ten jehlíček, co jsem z něho udělal. Bude hlavně na vás, co jste ranged, protože... Uděláme velký hovno, no. Já se pak snažím, jo? Ale... On se prostě teleportuje strašně rychle, no. Já tam vidím, ale já... Zabijí to ostatní a my budeme zabijet jeho. Já likviduju Ady, jo? Takže vyřešeno. Borci, říkám, jo? Moje šípy mu více mě nic neudělalo, takže... Čpečku! Pojď, Shreku! Já nechtěl, máme problém. Já se omlouvám. Já už to neřeknu. Máš nás to vzal všechny čtyři? Jo. Kde to nedáváme? Tady byl nějaký chyták. Protože já bych měl být něco, co dává AP damage. A ne, vole, mám 100 šípů, to střílím jako minigun. Tak to sekeru, to dává AP damage. Pracuju na něm. Jo, já si někomu začnu zase skakovat. Ostatní, chápu, řešíme. Minus, já teda taky, ale minus. Já se hýlím. No zase, ať nebude, ať není, vole, vyrobený prostřed. Jo, myslíš, který právě tak on bude dělat? Asi nejspíš. Jo. Já se musím... Ne, teleportuji se jenom.
Ne, to je špatný. Samozřejmě, že se teleportuje ke mně. Já chtěl ten potion. Kde? V rohu. Pixi u mě. Jdu. Už není. Bekval u tebe. Není. U doktora Dekon. Jo, doktor už tam není. U nás. Vole, jeden zásah. To je všechno, co se mi podaří ty vole dát, jeden zásah. Hele, jsme na tom prstení. Už je nahoře. Ale půlku HPček a spawnul Chaos Boys. Jo. Nice. V pohodě. Fixi, bacha, něco jde za tebou. Jau, děkuju. Je to pomohlo? Prosím? Jo. Oh, goddamn. Sekej špekura. Pojď, odtučím od cipulu. Co jdu? Já musím ten ale F-power. No, tak. Musím ten F-power používat častěji, ty vole. Aha, ne, to je kde? Ale jsem minul mojí special ability. Já jsem letící od tady Je nahoře. Jo, takže ho hází bobíky teď konec. Řeším bobíky. Taky. Bacha, jde za váma swarm. Za mnou, dobrý jebe ty. Stačí ho hitnout. Zprostřete se do rohu, jak to mi řekli jsme teď. Jde do rohu, tak on bude... Ne, ty vole, už se... Jo. Ale letím hezky. Já, Vendy, já letím. Uvíš, ty vole, za mnou. Au. Kde je bublesk? Tady je bublesk. Ty kurva jedna, ty vole. Ale a už máš jenom čtvrtinu HPček, we can do it. Jo, jako, dáváme ho. Tak tě zvedneme, doktore. To je taková nurglovská svině, ty vole, to je hrozný. To je typický nurgl tohle, to víš co? Ne, absolutně nezabitelný, vole. Potřeba za tím fuck, mouchy! Tak, pojď dolů, vole. Ne, ty pojď nahoru. Ne, pojď dolů. Pojď dolů. To se vypustil swarm, tak bacha. Bacha! Ale. Ono tady tohoto naštěstí nedává tolik damage, jenom je to na hovno. Tím měli, že jsem umřel. Beru tě. Tady za tvou. Jo, tady je. Děkuju. A on neviděl. Uhni debile. Kde je ten chunker, kurva? Au. Tady je chunker. Zatím nedostanu čas. Ne. Ty vole, u mě sere, ty vole, skurvený magič. Ty vole, taky. Ty vole, a dost. Vole. Je nahoře je. Já po něm hodím to kladivo za chvilku. Ty vole, jako fakt, jako I feel violated normálně. Ne, tohle není sladeš ještě. Tady je. Bacha bude mít vír. Jo, když třikrát praští do země tou jeho tohou, tak už je vír, to jsem tam vypozoroval. Kde? Třikrát když praští do země tou svou tohou, tak je vír, to už jsem tam vypozoroval. Dobrý, mám ho? Nemáš. Ne, já jsem mu zabránil ten první mage útok, když ho hitnete, když vyvolá ty duchy, tak... Takže už nemáte ammo, tyvo, to by vyřešilo spoustu věcí. Já nesmím používat ten rychloluk, ten normální, který dává AP je lepší. Bacha swarm. Jakože na swarm je super, ale... Co se vede za tobou? Bacha swarm! Ah, fuck! Dobrý. Ale na bose hovnu. Je to tam! Jo, dobrý. Prdeně! Beru. Drž, dobrý. Ty vole. OK. Tak to bylo něco. To byl první boss z prvního aktu. OK. Yeah, we gonna die. I'll keep hearing you speak of the weed community. Know what it is? It is the heart. Pojď skivne. Na, puťa. Já potřebuji ammo. Na, puťa. No, to je jako healing. Healing, jo. Ammo. Ještě, že už končíme tuhletu misi. Jo, tady končíme. Jsem z druhé heretik. Jo. To šlo dobře. Já se tam snažím dostat. Nemůžu, jsem ho zpomalej. Rychle, my jsme do... No, elf to střihl. The blood thickens. We are the best boys. Každopádně myslím si, že ten druhý akt už můžeme normální.
Jakože bychom zvedli obtížnost, no? You live jako dangerously, my friends. Krom toho bose, tak to šlo. Jo. Zatím jako... Já jenom chvíli, že jsem chtěl zvednout a nešlo mi to zvednout, jo? Protože nemáme ten armo na to ještě. Aha. Máme mít cílu postavit 300, jo, by the way. Okay. Do toho já už budu mít za chvilku. Takže Bajadrem musíme víc jako spolupracovat, no. Malekos. No jako my to výpech. Ty vole, Verde, to je ach jo. Jak můžeš mít 2300 jako, to nechápu. Já klikám na myši, já jsem nebo robí Dark Trooper. Viděl jsi ten jeho look. Je jako hustý, to je fakt hustý prostě. Kde je válečný pokřik? Ňamka, umaha. Ňamka, guga ga. Vítej, bratře, ňamko. Jamka, tak, chalange. Nejdřív chalanges a potom bedničky. Complete act 1. Jí. Cooldown reduction. A budem prosím aspoň jeden, aspoň jsem jako zabil bobíka. A už můžu mít toho Ironbreakera. Já můžu mít tu Handmaiden, si myslím, no. Že to je ta první borka. Please don't. Please don't. Takže fakt musím dávat finishing blows na bose. Okay. Okay. Na bose nebo wow. ty bestie jenom? Na bose nejspíš. Ale co? Protože na ty bestie, co jsem zkoušel, tak mě to nic neudemklo, ale teď když ten finishing blow na toho bose, tak už tam mám jeden za 4. Chápu možná proč je tam jeden za 4, no. Jako, to dává trošku smysl. Až bych chtěl vylepšit tu zbraň. Než bych si ta třeba mohl jako, jo, dát pryč. 50 skrpů nevylepšení, no fuck it. Wow. Oh, that sucks. No já jsem myslel, že mám teda víc, jo, ale já mám jenom 152 hero power. Mám taky teď 152, no. Hele, hero selection a teď si můžu vzít Handmaiden. Má sanova peč. Tak, co máš ty? To samé, jenom máš jinou hlavní abilitu. On má, myslím, takový jako dash, lomeno teleport. Na krátkou vzdálenost? Jo, vidím. Tak spíš jdeš. A jaké má perky? Počkej, nikam nechoď. Stoj na místě. Ty nám dáváš nějakou pasivku. Ale jako jak zjistím, co to je? Lenty, tady. Increase dodge distance by 15%. Počkej, tady. Aura that increase stamina regeneration. Horda, mám zkusit duální kladiva. No, I don't think I will. Je Miraculst, Temporary Based. Tady je prostě obruční kladivo. Já ho kurva použiju. Jo, hele, já se nechám tu Handmaiden. Jako líbí se mi její abilitka, takže... You forget. I've observed your search for some time now. Spying, is it? Ah, of course. I'm a Witelgi. That's what we do, so I'm told. Já jsem dostal luk, který má bonusový damage proti armored enemáku, má je Swift, takže... Handmaiden vypadá dobře. I'll be gonna lie. It's kinda sexy. Já se furt dělám do toho poru. Find whatever it is you're really seeking. Dobře, já... Moje zbraně jako kinda fucking shit. Jo, feel the same. No se to vylepšil na další úroveň a dostal jsem tak trošky šajze tyhle traity jako. A mezi tím jediný zvuky, který Fix dělá je Fixy, co se tam děje?
Nic, jenom... Řekni nám, kam? Co vytváříš. Kam? Ty koukáš, jo? Tak, počkej, proč si nemůžu upgradenout item nějaký SV? Co máš na mysli? Když no, chceš... mám tu můj look. No, jo? No. Je zelený. Mhm. Ale ne, když dám upgrade item, tak ho tam nevidím v nabídce. Musíš ho unequipnout. Dobře, to udělám. Nemám ho equiplý, ale furt ho tam nevidím. To ne, jo. Divný. Blbý, no. Jakože respektive tam nevidím vůbec nic, takže... To je nějaké čudné. Ale zkusíme se vycraftit... Můžu longsword? Nemůžu, můžu jenom glaivu. Power versus chaos a stamina. Yes, on není nejhorší. Musíš to deequipnout, jo, říkáš. Takže já když bych si teďkon unequipnul tenhle ten a můžu ho teda teďkon upgrade. Jasně, můžu. Stojí to 30... Taky to vědě musíš deequipnout na všech postavech, že jsi to equipnul na Budelfa? Oh yes, jo, dobrý. Děkuju za připomenutí. Ok, jsem nevěděl, že to je to. Ale to bude asi equiple ještě na... Máš kopii. To mi to svítí vlevo dole, to je od Verdeho? Jo, to je nějaká pasivka, kterou on dělá, ale já nemám jak zjistit nebo co. Já se ti na to kouknu, dej mi chviličku. Ne, pohodl. Hero selection. Tady. Mám okolo sebe auru, která zvyšuje regeneraci staminy o 100%. Zajímavý. Tak, budeme to stát 30 skrepů na vylepšení mojeho Greatswordu. A nebo co teď mám, že equiple? Mám Swift Bow, si můžu zkusit ještě upgradenout. Zkusím ten Swift Bow. Unlimited power. Crit chance a power against infantry. OK, dobrý. Jasné, na každou... Olesia? Pimenová? To je charakter. Jo, ty u něj stojíš. Pořádně nevím, jaký je příběh Vermintide jedničky, takže já nemám tušení, co ona je. A jako to nějak řečeno, že ona jim dává informace, nebo něco jako... A nevím, s tím, jak vypadá, nevím, možná Kislevite? Já prostě mám tušení. Takhle, dejte mi chviličku. A tak já se zatím odskočím. Dobrý, tak klidně běž do toho. Užij si to. Já půjdu zmlátit pár těch, pár... training dummies. Takže já si tam musím in-game koupit, vole, jako kosmetiku. To teda jako pěkně sakuje rík, jako jo. My neuvidím, abys mě takhle jako ničil. Ale tak jako je to 7 eur, že jo? Viděli to. Something about the Oak of Ages. They didn't say what. Srad na Ethelloran. I have no doubt you're correct. I don't care. Then why so dour? Think of the songs they'll sing. Five symbol veil. Because this is not the end. I fear more is coming. Jako je to end. And besides, there's always more coming. Se koukám, které jako skiny na mečíky bych si mohl koupit. No není nic, žádné kosmetické věci na toho. Na moje prísta, že? No, nejsou. Fuck. A sebe? Ty se tady mám za skin na sekeru? Don't say it. Jo.
Don't you say it. Jo, jo. Kde to tam je? You know the rules. A co? Asi hádám, že to byl Handmaiden, jo? Je to Handmaiden, no. Jako není to úplně, ale je to Deepwood Claw, takže... Jo, koukám na... Jo, to je fakt nejblíž, co se... Oh, son of a bitch. Já no, jsem jako, ready, tak. Jo, já to, hele, já to zatím kupovat nebudu. You know the rules. You must die. Maybe it's for the jako, penízky jsou penízky, do které můžeš vybírat další misi. A je tohle hodně divná hroma. Škulometák, ty vole. Můžeš? Ne, na veterana ne, ty vole, to nedáme vůbec. Druhá. To je ta druhá, to je ta druhá, to. To je vážně druhá? Proč můžeš být druhou příze z veterana? Cruz, veterán, šampion, legenda, okay, tak dáme veterana v tom případě. Že dávám k prokletí Drachenfels. Počkejte, to jsou další DLC, myslím, že jsme na ně neudělali Act 2. Jo. Vidím. Jo, jo, teď jsem si to taky všimnul. Ale dám to na to veterána teda už, jo? Tu misi. Tak jo. Jo? Já si myslím, že to zvládnem. Ale zjistíme po první misi, takže. Hund můj dun. Takže banere, tak už bychom jako mohli držet při sobě. No, hele, fajn. Nám to říkat nemusí. To chceš hodně. Alicia's been moaning that the Bridge of Shadows ain't working right. Luckily for the rest of us, a to jen Louis. Oh, fuck, to mě budou fům. Co vlastně dělá v End Times Techlist? Já to nechci vidět. Je mrtvý. Ha, taky možnost. Výborně. Dobře mu tak, vole. Prostě je ten méně oblíbený z těch bubertů, takže... Jo, a vlastně Tyrion je psychou, že jo? No, Tyrion chcípne, protože ho zabije Malekith. Jo, který potom se stane králem, zjistí, že králem nechce být a odejde a stane se drakem. A potom chcípne. A potom chcípne. Nice, nice. Já nevím, kam... Reichwald Forest, takže my jsme tě... my jsme v tom... V té části toho Reichwaldu, co vladej Budolfové. Nice. Au, au. Vole, jako... už to začíná bolet. Dobře, nejsem melečko. Jsem hybrid. Ty se jsi hybrid, no. Okay, skoro jsem ho trefil, jsem si jistý. Au. Co pak? Zasek jsem se tady od Jo, my nezačínáme už s healing drogama, okej. To není dobrý. Vidím ho, u mě ve vodě. Co jsi říkal, Fixy? Já jsem ti rozuměl, že jsi řekl Russian, tak jsem se trošku jako zalekl. Kdybychom byli v Kizilevu, tak hej. Kde je Chaos Warrior? Kde je ten krasavec? Mě nás obchází. Já jsem ještě tohle vidím, kdyby chtěl někdo. Oh shit, mám tady patrolu dvou Chaos Warriorů. Jenom tak jako if anybody... Řídám zada. Oh, okej, okay. Oni... Já jsem spadnul sem dolů. Oni prostě... Jsem tady s Verdem. Oni prostě prošli kolem mě. Okej. Okay. Okay. Jako, já se hádat nebudu. Zleva. Jo. Oh shit, son. Oh shit, son. Them hoes are clean. Ashen. Magič. Buď Ashen nebo Magič, nejste si jistý. Záda, hoši. Oni mají hlavně takový víc HPček, takže už... Ó, kurva. Flamer. Ne, já nemám. Jule... Kurva, ne... To jsi ty, aha.
jsem. Já do toho nemůžu, tak beru. Jedno, kluci musel zabít, no. Ano, pozri, že už asi jenom left clicky nebudou stačit, hele, povolu. Ne, už to není jako, no, už to je hustý. Už to hustý. Už asi budeme muset časem přemýšlet nad tím, ty vole. Ne, to ne. Já nechci. Co máš, ten problém, vole. Jo, hoši, asi úplně takhle dopředu. Dáme ty linii, jo? Aha, dobře. Hele, dokud jich není tuna, tak to zvládáme. Dobře, taky musíme třeba zjistit, že tahle sta hra má i jako krycí systém, třeba pravým tlačítkem. A asi bylo dobrý ho využívat. To zní jako propaganda. Já si myslím, že to je heresy. Heresy, jo? Pouze heretik by se kryl jako před nepřítelem. Mm-hmm. Sigmar nás ochrání. Hej, you know where, takový ty věci, znáte to. Je vždycky instinktivně kuknu za nás, vlastně nás nikdo neobchází. Mhm. Ne, že už by se to několikrát stalo, víš? Yes. Slyším ho, nevidím ho. Já ho taky slyším. Já už ho vidí. Vidíte ho, nechoďte ho. A já ale nemusím, já už ho vidím. Víš si bacha. Sorry, já fakt nechtěl. Pohodě. Úplně nedopadlo, jak jsme očekávali. Jen se budu těšit na nějaký HPčko, jestli najde to. Jo, budu tě brát potaz. Mám. Jo, a máš. Emo tam bylo. Na jedno použití, nebo no, vidím další hapka nahoře. Co ty? Nice. No jako, já beru, protože já mám... Jo, a na vás počkám. Kde je Sef? Ne, už si tady s váma. S váma. A krysíky? Na kopečku? Pravo. Vole, umře? No, tři hity ti nestačí. Stormfiend! To si děláte prdel, ty vole. A s tím mám jako zabít, vole. No já nevím, dobrý, asi... Dobrý, mám šípy. Silou vůle, vedej. Hej, já si dám nesmrtelnost na chvilku. Pojď to. OK, už nesmrtelnost nemám, už jsem velmi smrtelný, velmi smrtelný. Jau, ty krávo, jau. Jo, bolí. Au. Prene, jsi pěkná mrtka, víš. Vážně tam má i plamenomečíka u sebe? Oh, boj. Jo. Velmi to tak to vypadá. Se. Já vezmu to plamenomečíka. Nebo zkusím to, ale jsem blokován ty vole těma. No, nevadí, ty vole, mě blokovali ty... Nemám nic. Ty vole. Vážně nedokážu projít kolem Skaven Slaves, ale really. Dobrý. Kde je Ferenc? Já se snažím, ale já nechci dostat od plamenem. Já jdu bojovat s Fredem. Au. Já taky řeším Freda. Fred je za mnou. Au. Fred je pist. Fred je velmi pist. Yep. Ty, co na mě nasral? On zdrhá? On zdrhl? Ne, dobrý. Ne, tam nevím. Plamenomet. Bacha. Obíhám z levý strany stromu, Jo, on se otočí s tím plamenometem. Of course he does. Pojď. Ještě trošku dobrý. Jo. Oh, ty vole. Jeho headshoty mu dávají strašně dobrý damage. Jesus H. Můžeme jít domů už? Ne. Ale pozdě to... Tady na té levé straně, nechcete se podívat se na tu levou stranu, ještě to zkoumat. A kdybychom třeba našli Grimoire, tak by to bylo perfektní. Hell Dragon byl apecko, no. Kece, já mlaď, kurva. Jak vůbec vypadá ten Grimoire? To je něco jako tom, nebo? Jo, to je větší tom, no. Okay. No, jsou velký... Jo, du. Hej, potions, ty. Já jsem nezapil, ale že nás následuje, víš právě. Jo, ah. Takže vysílej patroly, ty svině, jo? Not cute. Nope. Not cute at all. Já teda nebudu říkat, jo, já jsem rád, že v té hře, protože slibovali jako obrovský dash tady a... Co to je, vole?
Já bych velmi rád konvertoval jako ten dešť ze hry. Mhm, jako těžce. Máme nějaký kit? Tyhle, to tady nebude aspoň jeden healing potion u toho tady sezení. Tyhle, nevidím žádnej, no. Pojď, Krista. Oh, globadýr, globadýr, globadýr. Poison, vydávám se k vám. Když budete moc help, budu hape. Jo, my se tam snažíme dostat, jsme pomalí. A za nama jich není málo, když tak se. Jury, okucí, a pomáhám tady s nimi okucí, když se tam hlá. Prý, globadýr je dole. Já jsem tady jenom takhle byl. Jo, krása. Já se tady snažím ještě trošku ten projít ten les, aby jsme tady třeba náhodou měli nějaký... ještě nějaký zásoby nebo něco, jestli jsme tam neprošli, no. Oh, patrol ups, mám to mě super, no. A mě tady je něco nahoře. Já jsem na lakva patrol. Right, vidím, ale hej, jsou to clanrec, takže to bych měl zvládnout. Taky clanrec u mě jenom, ale to je zase se zvládnout. No, tak jich bude fakt hodně. Dobře, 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 je jich hodně. Pohujeme se k doktorovi. Já se stavuju k Gordemu. Dobrý, dobrý, zvládám. Já se stavuju k doktorovi. Je tam Rattling, bacha, je tam Rattling. Jo, jdeme k doktorovi. Ty nikdy si spawnli, ale oni víte všichni na mě, některý mraky. Já se nemůžu takon vyklonit z toho stromu, protože tam je Rattling a já jsem těžce pin down. Já bohužel nemám amulet, abych toho Rattlinga střílel, jo, ale... Já nemám vůbec HPčka, takže... No, on střílí tady, jo. Žiju! Prik. Pěkný. Hej, jdu pomoct Verdemu. Musím řešit ty masy těch... Táhněte krysy, ty jsi lidí, ale... This is my piece of elven ass. Au, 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 au. Se ležím. Až bude to mít pak chvilku. Nestíháme. Burn heretics! No to byla jediná dobrá scéna z toho. Dobrý, já mám hodně rychlý revive. Já mám tu stejnou abilitu, co měl doktor předtím v těch... v trpaslících. Já mám hodně, fakt rychlý revive. Hodně fixy to byl John Hurt, takže jako... No jasně. Ty máš, co říkal? Rychlý revive. To je hodně dobrý. To mám ještě dvakrát tak rychlejší než ostatní, no. Lanfester. Jo, myslíš, že tady bude trička Gwinty? Ty vole, víš, že v loru je fakt jako dobrý. Ano, v loru. O, beru medical supplies. Ty vole, Warpstone, já jsem k tomu šel, že se vyhýbilo, to je Warpstone. No, jako musíš se tím zkusit vyhýlovat, jestli chceš. Jako yes, yes. Já mám možnost, že jestli vyhýluju, tak vyhýluju okolí, pokud to nemilím, to jsem se dával. To je hustý, to je fakt dobré. Doufám, jestli se to dával. Co je tady vpravo? Náboje, náboje, náboje. Wow, Verde. Jesus Christ. Já jsem si našel kulometný na hnízdo, vole. Víte mi chlupka, já jsem musel poškrabat. Tyba jenom slyším ten luk normálně. Já bych očekával, že ta tětiva se ti normálně přetrhnula. Ne. Oh, plamenomet. Je tam plamenomet, nevidím ho. Wow, zkusím obíhat zleva. Dobrý, je po něm. Pojem? Hezky. Ale tebe, já jsem kajne blízko, jako už na to. Další plamenomet, ty vole. Au. Dobrý. No teda, dobrý, velmi relativní pojem. Musíme to pošnout skrz. Dobrý za... Jako, rád bych řekl, že poprvé, co jsme se viděli do lesa Wood Elfů, tak jako okamžitě tady chcípáme. Já v tom vidím jistou korelaci, ale nebudu nic říkat. Za všechno můžou skurviny Wood Elfové. Do hajzlu. Oh boy, to bude vlna. A to bude velká vlna. Se stahuju se. Jo. Ty vole, ideálně kamu. Dáme liny, dáme 300 v tom prostě toho. Přistavka není linie, ale... 300 znamená, jako, že budeme vedle sebe... jako... ...paletaní, víš? Máme jeden štít jenom. Mám štít, no. Ale jenom jeden. Tak když to funguje stejně... Klikej, víc. Jau. Jak moc au? Za nama. Velmi au. Čistím záda. Taky. Beru si předek. Au. Tohle je moje gay branka.
Neprojdete peršoni. Čirou náhodou nemáš tak trošku sebe abilitu, aby se zvednul? Jakože vyhiloval, jako revivnul, no. Ne, myslel jsem jako nesmrtelnost. Ty jsi doktore mrtvý jako mrtvý, jo? No. OK. Jakože nesmrtelnost mám jenom pro sebe a je to myslím na 5 vteřin. A víme, jak revivovat ostatní? No, set free, jasně. Jak je klasika, odpověd. Jako takhle, nebudu lhát, ta mapa je udělaná fakt hezky. Jako víc bychom toho asi vyšším, slyším něco. Ale oni už mají štíty, jo, ty krávo. Ty kurvy, se když po nich střílíš těma šípama, oni se jenom kryjou za ten štít. Mám pocit, že štíty takhle fungujou, ale. Já vím, a nečekal, že jako máš jako ajíčko. Jasně, jo. Tak, setting free. I want to blow my bicycle. Jo, to byl ty. To byla doktorova nějaká abilita, já jsem se lek, ty vole. Oh-oh. Magič. Nemám, mamo. Mám ho. Medical soup. Pík. Jo. Díky bohu. Tak další medkit si zabírám já, když tak. Jo. Uh-huh. Já jsem byl na jednom bodě, takže... No já tam za chvilku budu stejně jako ty, takže dobrý. Teda, co se budeme povídat, teď ten Grimoire by byl jako... Abyste ho nevzali? Ne, oni jsou skrytí. Já mám u sebe jeden Grimoire. Jo, to bylo ten, co jsme našli, jo. No. Tady musíme dojít. To je tom. Dobře, já musím jeden tom, který nemůžu zahodit, ano. Ne, tady ne. Tady ne. Tady ale pro něco slyšet. Jo. To už bacha. Magič. Pomůže mi někdo s tím magičem, nebo mám prostě zdrhat? Já nevím, kde je, ale. Já taky ne, ale zdrhám. Asi tam, kde jde doktor? Fuck. Se nestíháš? Mám ho. CV? Jo, jenom mě pronásleduje ta... Jo, ho jsme našli. Nice. Slyšel jsem do horn. Jo, něco se... A už slyším i hordu. Možná víc než jednu. Potřebujeme zády k tomu. No, ale já nevím, kam máme jít, ale... Ale každopádně hodem to tady, stáhněte se víc dozadu ke mně. My jsme do těch ruin, co vydat. Ale zatím dokud to jsou tady těhleti debilenti, tak jako to je v klidu, jo? Ale... Mám pocit, že jsem slyšel asasina. Tak jo. Jsem do něj slyšel nějakou vlašku. Jo, na mě. Mě rozhlednul, si myslím. Já jsem mohl. Skočil docela blbě do rády. Myslím, že tady bude Tom, no. Oh, healing. Medical supplies, Bers je. Hele, ještě se pojďte vzít, když tak tady jedny. Lloyd mi šák dorazil. Tak doktor. Já jsem si je vzal. Pak když tak křič, tady by nikdo bylo potřeba healnout. Doktor je na půlce, takže... Doktore, tak pojď sem. Ať rovnou. Jo, vy jste nahoře. Já jsem něco zmáčknul. Ano, já vím. Já jsem chtěl něco říct, no, a ty jsi celou dobu taky držel hlubu, takže... Ty můžu nějak zahodit předně? Nemůžu, co? Ne. Chtěl healnout, ale tady nahoru? Jak to asi děl, já si nejsem jistý. Jo, tady nahoru. Jo, tudy. Oh. Nice. Pojď krasavče. Ada. Vedle. Mám tom. Krása. To bude zní jako horda. Tak jde bacha, mají. Tohle se kvám, stojím se kvám. Jo. Ah, shit, back the... Vidím, snažím se. Smoker. Drone. Jo, nemám životy.
Dobrý, je dole, je dole. Zvedám ho, nebo zvedej a my jde po krém. Já říkám, já to mám fakt rychle, takže... Já potřebuji ammo. Asi to na ten veterán nebudeme takhle na těch nízkých levelech možná. I mean, this is fun! Jako... To je aspoň challenging. Je to challenging, no. Prostě člověk musí už konečně přemýšlet, no. Já si musím říct nějakou jinou, jiný charakter, protože... To zkusíš magiče? Já bych myslel jako jinýho trvacíka, když jako berserkový. Jo, takhle. To robě nestihám tam. Asi gotreka, že jo, víš co? Jako... Jo, počkejte, počkejte na vedle. Počkáme na vedle. Já jsem tam šel pro ammo a měl jsem tam dvě vlny na sebe, takže... Ten grimoire, ty vole, to je naprát. Já vůbec nemám vymyslit, že nikdy ty grimoire jsou. To bylo vypecké, jako ten Heldregen. Wow, sebe. Jako, hej, ty vole, jsem náboženský fanatik, co po mně chceš? Náboje přišli. Jo, viděl jsem. Jo? Oho. Zleva? Ne. Healing by enhance? Já, tak ty štěstí asi nemáme, jo. Jako bylo by to nice, no, tyjo. Bych zadl like za healovací item. Oh, healovací... Like buy some healing. Speaking of which, healovací item, jo, takže tady byl bossunka. Já bych si třeba nějaký vzal, jo, třeba. Třeba to no, tak všichni potřebujeme, hele. Jenom potom mám přespatku. Pojďte kolem mě. Dal se něco? Jo, něco jo, jsem, mám plný HPčka. Dobře, tak já bych mohl být healer třeba. Tak. Ok, let's do this. Trenčí, kde seš? Třikrát realign, jo? Jo, já to vidím. Oh, musíš udělat ty, můžeš udělat ty symboly. Bachaverde za tebou, Bachaverde za tebou. Hodně, hodně. Všude jsou. Tak zase nemám hladka. Globody! Vyřešil jsem jednoho. Kde je Globody? Jednoho jsem vyřešil. Aha, dobrý. Nevidím další. Asi další ani není. Tak tady by na zemi je ammo. Potom se tam skočím. Vrát mi tam. Reuriš to. Kdy? Tak pojďte někdo nahoru z mě pomoct, já to budu odblokovávat. Tak kde asi bude realignovat, protože nás může kdyby hlukat. Jdu s tebou doktora. Vole, já to netrefím prostě. Bankové. Vole. Nás rešujou. Takový damage. Dobrý. Jo, to je ale jako fakt damage jak svině. Zvedám. Ty počty nejsou problém, ten problém je ten nedostatek healu a ten damage se oni dávají nám. Pojďte. Ty vole, Warpfare někde u mě. Otevírám to, jo, otevírám to. Jo, držím tě, doktore. Dobrý, naklikl jsem ho, ale je zmizel někde dozadu. Ne, to je pack, to je ten pack master. Dole. Sebe záda. Točím, záda? Točím. Dobrý. Ještě jeden. Tady tenhle ten jde. Nede mnou, respektive. Tou stranu jdu, jo? Ah, když bude někdo moc? Druhé ty. Ty vole, já tady, za chvilku chcípnu tady. My tady kinda pracujem. Zkusím. Kde je ammo? Děkuji, převolice. Kde je ammo? Jsem ho označoval na zemi. Tak kde, no, pět náboj, bylo krásné. Tak kde? Jsem. Na. Ale kámo, to je marný, to je to. Papírově kvůli. To už jen prostě náhodně máchám, ty vole, doufám, že něco trefím. Plague Monks. Ty vole, tak ty Plague Monks, tak ty jsou hustý, jako. Děkuju. Bacha, Zolary, musíte, já tam teď nejsem, jo, musíte zavřít ten... My to víme, jenom my tady víme. Je fakt hodně, doktore. Já vím, že jich tam je hodně, ale prostě musíte... Jako každý tam tady má s tím problém. Bohužel, sorry. Jako. Zvedám, tak pojď. Já zkusím ten poslední. Doktore, máš náboje? Doktore, máš náboje? Mám nic, jsem úplně marnej, jdu tam. Točím. Oh, Plague Monks, já si s nima budu hrát, jo?
Oh, yes. Super team. Kryu záda, doktore, kryu. Oh, ty krá. To bude, Stormbremeni, vás... Dám. Jo, vidím, au. Zvednout prosím, já jsem na tvoji. Nemůžu. Tak si používáš jako ten? Používáš... Dodge? Ne, dodge. Jo, takhle, no moc ten. Používej to, spamuj to normálně, kdyby nebyl zítřek. Já jsem taky mrtvej, takže jako... Sorry, Pekdy, já se k tobě nedostanu, ne. To je... Oh, Jesus Christ. A? Super, jsem naživu. Kde je ten dražší? Verdeho si budu... Vemte po mě Tom, je tam Tom někde na zemi. Jo, zkusím ho najít. Jsi no, umřel jo, tady, víš? Jo, a po mě tak, tam taky bude Tom, takže ještě někde tady nahoře je taky Tom. Okej. Okay. Jo, tady u mě je Tom. Já ho vezmu. Ráda. No hele, ahoj Verde. Hele, kde ses tady vzal? Se nešel špatný díl. Tohle bylo akční, ty vole. I love it. Jako takhle, je to těžký jak píče, ale mě to fakt baví teda. Ale každým levelem se tady tomu to budeme zlepšovat, že jo? Teď jako bylo to zvládnutelné na fakt hard, ale bylo to, jo? Takže... Tak, ukaž tyhle, dej mi dobroty. Taky chci. I want it all. I want it all. And I want it all. Ty vole, takový malý kousek, mi půlka mi chybí desíce, jo? Já mám ještě půlku levelu na desítku, ty vole, WTF. Já taky, že jo, ale to kousek. Prej kousek, vole, půlka levelu. Fuck you. Ale z jeho pohledu je to kousek. Jo. Její. Vždycká damage. Jesus, ty vole, skoro 4Kčka, nice. To se jako musím říct, že ty vole, na to, že jsme level 8, tak jako takhle si dávat, nebo takhle, dávat. Takhle jest ty vole na veterána, to je pěkný, to vole, zase to jako... To může určitě se level 12, level 12, že to tak, challenges. Hero S, claim all. Ty vole, kuše, vážně, vypadá se, že můžu použít kuši. Jo, taky jsem, taky jsem dostal kuši, no. Movement speed. Oh. Useless. Woohoo. Modrý bobík, jo, tak jako Sword and Dagger, krásná. Modrý bobík. Bobíka. Bobíka. To je lepší meš. Takže ještě tohle se asi upgrade, no. Bych chtěl, jo, já to musím. Okay. Bych chtěl upgradeovat. Jo, na to potřebuji těch 5 červených hovodin. Ok. Savages, but even human. Wow. Co? Vyradu. Já zkusím schválně teda teďkon udělat upgrade. Upgrade item. Jo, takže 30 těch a to mi dá, jasně, to mi dá na modrou. OK. Musím vykraftit nějaké náhodné kladivo. Jo, tohle a mám tu 82 sort, který je crit power, ale nebudu mít staminu. To se raději nechám tu staminu. Tyhle, mě chybí necklace a měl bych úplně všechno modře vybubíkovaný. Já ne. Mně taky chybí necklace. Wow, komu by necklace nechyběl? Wow. Tyrionovi. No. Tyrion. Aeroven Aerion. Aeroven Aerion. Ach jo. Tak.
A teď kdybych chtěl kraftit... Tak, budu nosit dvě obouční kladiva. Tak jako, proč ne, že jo? Já si myslím, že máme akutní neuslatek obolučních kladiv. Prostě zkusím vykraftit ty dvě kladiva. Každopádně, když uděláme tři mise na veterána, ty dostaneme nějakou juicy bedničku. Ok, sounds cool. Ale co si myslíte, že je lepší? Mít tady ten rychlý luk, který je super na hromadu nepřátel, když jsou u sebe, nebo mít longbow, který dává dobrý APčko do solo? APčko. I když, tyhle, já nevím, jako upřímně, teďkon, když jsme tam byli, tak většinou nemáme problém s těma hordama, ale máme problém prostě s těma, s, jak se jmenou, ne, problém tyhle, je, čampiony. Když nás odchytnou, protože dostaneme brutálně jí damage, jo. No, to tak jo. Ale dobrý, já teď nebudu upgradit, já si musím prostě vycraftit nějaký dobrý longbow, to tam ne. Máš na to skrepu? Ano, to je power proti infantry. No. Tak zkusím rovnout ještě jednou. A padlo ještě větší. Pojíval se to mám. Nějaký challenge nebo quest, co weekly. Já zatím nechám ten shotbow. Musím najít 8... najít 8 grimoire. Tak to, tak jo, jo. Jde nikde vidět... Co? Kolik máš jako armor? No blue. Já si myslím, jestli z něco takového se vůbec jako počítá. Asi ne, co? Asi ne. Já už mě nevím. Každopádně fascinating. Fascinating, man. Tak. Tady žádný challenge se mi nesplnili. Jo, Hero Power je armor. Pravdě no. Mně se teda jako nepovedlo rolnout nějakou lepší zbraň, takže... Kinda shit. Jak moc shit to? No jako... Já nevím. Nevím, co je lepší reálně na tu těžší obtížnost, jestli fakt ten jako Swift Bow. Protože jak když jsem vzadu, tak ten Swift dá úplně brutální damage, jo. Ale zase na druhou stranu, pokud bych dokázal třeba snipovat bossy, tak jako je to taky super. Okay. Ale nepodařilo se mi rolnout nějaký dobrý longbow na to, abych měl ten armor. Jak to vidíte, poslední tady to onsta? Takže skoro tři čtvrtě na 10. Si můžem, ne? Jo. Jako utíká to rychle. Jako? What is it? I've only got and raised one up in Elmgott, so guess what I'm doing tonight? That's right, finding a way to wreck the bloody thing before it goes and makes matters worse. I'll have help, of course. Yeah, the Uber's Reich 5 rides again. Well, walks. Evil Dead je hra. Že jo, vlastně dokonce nějaká nová. Je. Vůbec nevím. Měl to být nástupce Left 4 Dead. A jo, ale tam to. Ne od jiných vydavatelů. Ale veškerý recenze na to, co na to začátku byly, tak jako říkali, že to je těžký. Jo, taky se špatně. Že to je fakt jako bad. Těžce nedodělaný a tak, takže... Klasický release v moderních letech. Nebo takhle, to byl Back 4 Blood. Nevím, jestli Evil Dead je teďkon hra. Takže mají doktory, ty jsi teda měnil něco na tom charakteru? Opasu. OK. A za co teďku nejdeš? Teď víme. Byla Aeron Breaker, abych měl. Nice.
Asi tak nejsem jistý tyhle těma dvěma kladivama. Nefíruješ to, říká. Ne, ne. Helpa, já... helpa, helpa. Už se blížím. Stromvermin, Stromvermin. Nebo on zvyknul. No, měl si zvyknul, hovado. Tyba, a pak se ke mně teleportuje tyhle svítící Francouz. Uj, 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 uj. Pozor, lady. Pozor, lady. Ty vole. Trouber. Ty vole, prasa. A jak to? Můžem k sobě, kucí, tak tu vlna. Za ním postavovat. Au. No to je pak za kule zpět. Záda. Ty vole. Kaj ty zkusím tady dvě kladiva. Ada, furt záda. Vidím. Aaaa, on na vás machr, jak šílenec. Předek levá, předek levá. Kde je levá? Kde je předek? Náměstí, takhle. Vozu prostě. Okay. To byla jedna vlna tohle, to jo. Náboje? No. No. Magičně, kde? Takže chybí nám ještě dvě elity. Ale tady je magičná. A 8 special. Jo, já se tomu pokusím utéct, no. Je mrtvej, je mrtvej. Nice, nice. Zapiš, kterou náhodou... Tady? Něco? Ty vole, skvěl. Je to něco de facto. Plast. Jo. Plast. The dead require vengeance. Imperiální vojáci mrtví. Jaký šok. Milicin grube. Varel. To je? Jsi za toho prase. Ale já se tady hraju s těma. S kaosákama. Někde je asasín. Někde je asasino. Takovo. Našel jsem velký healovátko. Já jsem našel nahoře něco, ale co to je to vole? Co je sakra velký? Jo, tam je velký hlovat. Možná ve kde by se tam mohl portnout? Jo. Bonfire! Mě vypadl do ksichtu, ty vole. Magic Bill. Není. Magic Bill. Není. Mám jeden potion. Nice. Bo jeden víc, co se hodí, píše. Oh fuck. Dá se hrát. It's the end times. The end times have come. Reach the screaming bell. Zavrdem. Jo, dobrý. To má ještě vyšší levely, ale hele, healing, ty s ním nemá healing. Ty vole, ty... No co? No tak já se teď musím nahealovat vůli toho. Nah. Ty jsi chytré, ty jsi šikovné, to zvládne. No nemám všichni nápoje, takže... Jo, jdu odsud, ode mě. Tak, pojďte, blbící. Still only kills us one. Můžete to klidně zkusit stahovat, jo? Já mám bombu. Okay. Hážu sebe! Hej, dobrý, mě to... It's friendly fire, mě to nepálí. Get it, friendly fire. No. Wow. Wow. Sorry. Wow. Ty vole, já nemůžu. Mám pocit, že jsem slyšel kills warriora? Ne, berserker. Oh. Ty vole, já jsem si myslel, tady... Tady by mohl být nějaký grimoire, ty vole. Tak hledajte kusí. No hledáme. Jo, my jste zatím ale... budeme hrát s těmahle. Jak tady u tebe někde? Dobrý. Tak jo. Já mám ty bonusový hápka, které nevyjdou ani na jeden hit od nich, ale... Neumírám úplně. Oh shit. Oh god. Globa Dior. Pod by to chtělo amo, ale... Pryč odsud, ty vole. Doktore, jdu za tebou, jo? Se rozhodl, že nás vykouří říct baráku. Tak ty vole, no tak to je v hajzlu, potřebuje pomoct, nutně. Jdu.
Pak, to musíme přeskočit, ty vole. Jo, to je až takhle špatný. Jo, nice. Dobrý, warrior je dole. Dobře, to jsme jenom my, to jsme jenom my. No. Každopádně there goes healing, jako. Jdou tu bedny, projděte bedny. Samozřejmě, že brázdím. Slyšel jsem něco? O, oh, Moller. Krása, máme... Splnili jsme jeden trade. Au. Ty vole! Tak to jsme potřebovali, ty vole, fucking jau, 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 jau. On mě blátí. On mě se chapadlem. Ty vole, Franku, trošku zpomal. Ty vole, Trouber. No tak. Vážně. Já jsem skoro mrtvej, vole. Já jsem skoro mrtvej. Když tady se celou hází ten chapadlák. Jo, ten chapadlák je problém, no. Já se musím dohealovat. Ne, dobrý, Frank mě zmlátil. Franku, prosím, nebij mě. Já tě zvednu, zatímco tě Frank mlátí. Díky, Franku. OK, healuju se. Au. A že jsem s tebou healnul? Lidi, prosím. Jenom něco dobu mlátíme. My se snažíme, ale jako, on se healuje rychleji, než mi ho damageujeme. Beru. Děkuju. Vole, to mám rychle. A Franku, ty kurvo, jedna. No, děkuju. Máš zač? No, děkuju moc. Dobrý. Za to ti koupím víno. Oh, ty vole. Potřeba bych healing, jinak umřu. Já potřebuju jako amo, no, nutně, jakože extra nutně. Já ne, já tady žádný. Je tady něco? Ne. Jack shit, kill. Oh well, budu muset najít healování. Ty vole, jeden healing, prosím. Tak umína za jeden healing. Jeden healing. Ale Gebhard štrafe. Ježiši sojko, já vím, že to můžu házet, kdy to házím na jiný, Jesus fucking Christ. Pokud dostávám zjebáno, že ty ability nepoužívám pořádně, jo. Mám... Au. Dobrý, mám šípy. Je když tak kousek amo. Vole... A jdu. Milion šípů, ty vole, vyletí na mě. Já se... Doktore, chceš to amo se vzít? Už kde je Globodier? Tamhle je Globodier. Over the rainbow. No, tady je Globodier. Já to amo v pistolinky tomu bych jsem dal právě takhle jednou si targetý, jo. Aaaa, magič. Tady je. Tyhle push. Push no strength, to já potřebuji. To jsem šeku. Ty vole, on byl duo. Holy shit. Horyšet. Okej, okay, můžeme? I guess. Jinak máme to, jinak už máme splněný oba dva traity, jo, takže... No, bylo rychle na to, že jsme tak jako v třetí. Oh, mysle. healing. Já jsem nice. Zmul ten potion of strength. Tady je taky jeden. Oh. Happy. Happy. Ah, zapadá. Krása? Už mám pocit, že tady bude velká, velký bobík. Ne. Můj vůz. A, oh, von Bischerbierstrasse. Na já. Bischenbisse. Jo. Říká se to tak? Je to Bischen? Bobichen. Trover. Je tam bobík. Tohle to asi jedno. Tohle. Ale za... Odkud jsme přišli? Jo. Jo. Ty vole, jo. Bow before Sigmar, you coward! Vepředu. Vidím. Odkud jdeme, jo? Kud jdeme, tak tam taky, jo? Další. Další. Oh boy. Incendiary. Jeba.
Já to se toho nemůžu dostat. Krávo. To bylo docela unfortunate, ty vole, že mě Ashe chytilo v tom ohni. Jak můžu dropovat itemy? Nemůže. Můžu healnout healovacím poťákem? Můžeš to někomu, můžeš někomu dát. Takže tě, doktore, dostal se healovací poťák. Jo, tady mám další medical supplies. Tak je. Tady je munice, jestli někdo potřebuje. Já jsem na fullu teď, doktore. Yeah, jo, označil jsem. Oh boy. Já mám škytavku, fuck. Jste k bare, prosím. Zruš mu škytavku. Dobrý, jdu za vama. Nějaký globet prej tady. Do hajzlu. Bobíci. Bobíci. Ano, bobíci. They come in numbers. Je, no, všet, záda. Jo, z obou stran. Nice. Jo. Okay. Co zvedem na schody. Jo. Asasíno. Oh shit, tady je Ravage Tart. Jeden mi nechává, jo, se. Strength Potion. Magič za váma, blízka. Já vydávám se za váma. Je to Strength Potion. Už jsem si ho vzal. Drhím to. Ty vole. Na mě Ashen. Mám. Dobrý, moc hezký. Pojďme se prosekat. Při nejhorší mám bombu. No dobrý, my se prosekáme. Nahoře je něco, nahoře je globalír, bacha. Už není. Dosáhneš tam? Jo, ty jsi to zabil, hezky. No, co tam poknul, to je cheeky bomba. Ty vole. Já jsem tam se hodil bombu, jo, ale... Já tě dám dohromady. Jak si zvedej. Zvedej, jo, dobře, zvedám. Zvedám. Doktor zvedá. Děkuju. Já se prohemruju vlastně skrz tuhle ulici, vole. Je fajn, že takhle kombinujeme v těchto z těch úzkých těch, jeho, že jeho, kombinujeme... Mám tady lékárnu. Ty vole. Lékárna, tady. Ok, já se beru. Je super, že tady v tomhle jsme kombinovali sekací sílu mě a bouchací sílu tebe, to bylo fajn. Ty vole, já tam byl vepředu taky, ale... What the fuck is that? Yes, chaos byl. Healovací píčoviny. Hele, tak já se healnu a vezmu si, jo, když tak. Tak, já si ještě nechám ty HPčky, co mám. Já bych potřeboval ammo, až ho najdete, tak beru. Skaven zdropují za nama. Okej. Jo, vidím, no. Řeším. Mám tady dva čempiony, nebo co to je, vole? Stáhni nás před. Hej, jdu ti pomoct. Stahuju. Stáhni nás před. Stahuju. Můžeme manévrovat. Já se mám spadl do dolů. Právě. Ne, kvůli tomu. Záda, kudy jsme přišli. Jo, vidím je. Jo. Počkejte, to řešíš ty, OK? Jde na ten bel, ne? Pomalu. Ale ještě... Někdyž je horda. Takže tady právě jsou ty... Já teď... Ty řezdězdi, že jo? Já se musím hýmnout. Jodar, vole. Jo, dokáže někdo sestřelit tady tyhle se sestřetě, že by tam já se dostal. Nemám ammo. Už to. Ok, blíží se další. Beru. Dobře, takže tak to není. Musíš to zvít už doma. No, ok, dostane se tam někdo? Hele, já mám ten jump, zkusit ho dostat. Které to jsou? Označuju, tečko. To byš, na to ještě dva mít právě. Jo. Okej. Okay. Jim dám ještě. Ale my vás se sem dotahujeme, jo, nahoru. Mám dvě kladiva, nevím se použít. Reštím, Chris, se dozor doktorem. Já taky, pokusím se doktora pokrejt. Byl padat. Je to dobrý. Oh,
profesionální práce. Já to musel, říct, ty vole, je to ogr. Jo, vidím. Son of a bitch. Frede, ty hovado. Jau. Frede, ale ty už mi sereš. Kdyby si Freda, ho na tanku. Jdu po něm zezadu. Teď jde Fred po mně. Nebo jim mlátíme ho. Teď jde. Uli. Co se bylo těho? Oživu tě. Au. Au. Ten hajzl západnej šíp? Nemá vůbec nic. Dáme. Au. Jdu zpátky. Děkuju. Mám ho. Okay. To není Fred, to je jeho drsnější kámoš, Bo. Hele, za mnou, tady u mě, tady u mě. Je prostě Fred the Red Ogre a Frank the Chaos Pawn. A kdo bude Bob, ty vole? To bude nějaký Chaos Warrior, nebo? Nevím, jestli bude Bob, hele. Doufejme, že nebude Bob. Bobeš, sebe měl. Bobeš. Paní Fall the Lady. Vermin. Jo, vidím. No, ty vole, já mu fakt nic nedělám tím mečem, to je hustý. To je fakt hustý. Teda jako nejde hustý, ale... To je divný, ty vole. No, to je v pořádku. Já nevím, ty vole, Grayson, ty to v pohodě prorazí, jo. Ty vole, já si myslím, že asi ne, že jako fakt ale můžu... potřeboval. Vždycky se můžu zeptat někoho, že se to vypadá. Je to tak? Kdyby tady byl Sogu v chatu, tak by nám to mohl říct. Já ale v chatu na ně ne. Já jsem v boku, jo? Dohaním za váma. Se prosekáme, vole. No teda prosekáme, já mám kladivo, já se moc dobře neprosekám. No hej. Já se prokladivuju. Jak je ten čarvič, jo? Zada, jo, vidím, vracíme se. Je to vtělo. Jdu mi zepředu. Já dobrý, tak to bude na tvár. Aha, to seš ty. Ne, ty zada jsou fakt špatný. Další. Tak berte ty zada, tady toho je málo. Co je tady špatný, jo? Já nevím, protože tam chodilo jako 10-15. Ok, ende. Dej sebe? Tak. Ne, já tady nechci zůstat, vole, neboj. Tak. PR leafing! O to jo. No, na tebe vyšlo to přesně. O ty vole, krása. The Screaming Bell. Akt dvojka. Já to už by mohla být desítka. Gib desítka. Big Milkus. Díky mi. No, krásno, no, ta další perk se bude hodit. Jsme nenašli ani jedinej tom, jo? O tom docela ročný. Víš, on byl docela těžký hledat s tomy, když se někdy se tím, ale Frank... Čude něco spavnuje, jo? ...snažký rozbít hubu. Jako jo, no. Jako jo, no. A jak ten ksi chce ještě ty vole healoval tím? Aspoň jsem dal, větší tím ještě než tamtím. Když říkáš, že tohle stá... Ty jsi měl toho scouta, nebo toho rangera, nebo jo? To jakoby rangera, no. To je lepší, protože on má bonus, že má 30% redukci na damage, víš, když má štít. Jo, jasně. Tak když má štít, když má ten... Prostě když má. Když je. Nějaký... No, výborně. Jej. Tady nic, takže otevřu jenom čestíky. 50 shillingů, za které se nedá nic kupovat. Fucking boy. Já jsem dostal další headgear, legendary. To bude fakt kolo. Já si srandu? Ale jako... Ne. To jako není ale hezký vůbec. Já víš, co si myslím. To je obraž, jo, to je v pohodě. já jsem si odemkl oranžovou puši. Hmm.
No takže já se jako místo Greatswordu můžu vzít kopí. Tak já jsem si dal svůj další talent. Takže nyní jsem happy, protože už mám další talent. Ale možná bych zkusil něco vycraftit, nebo něco upgradenout. Ne, na to nemám peníze. Já nemám ani na ten crafting věci, aha. Ach, to je naprosto. No, to není dobré. Není cashmoney. To není. Tak. Takže challenge, co nějaký challenge? Jsme vlastně... Jo, jsme víceméně v půlce Helmgardu. Nice. Já rovno chci říct, že jako finální boss na veterána, to bude hustý. Jo, to jsem fakt zvědav, no, jaký bude ten úplně finální boss. Tak daleko jsem se ani... Jsou granátomety, jo, aha. Dobře. Co děláte? To je úplně jako Foz Ladies, jo. Where is of Drakenfels? Mě zajímalo, jestli uvidíme třeba Bloodkeep. O, co zajímavé. Velmi ty? Ausschlag, jo. Weapon Illuse, jo. Ausschlag. Slowly approaching the enemy. Look at my helmet, sir. Ukaž? I mean... I can see it work. OK. Hele, to není jako... Jako ta zelená týhle mě moc nesedí k tý bílý kápy, teda jako. Jako ještě můžu tu bílou kápu přehodit na základní skin, jo? No, to. Ta zelená se s tím kraně hádá, no. Já jsem si jako, že za mě happy. Já rozhodně budu chtít pokračovat v tomhle tom. Kde vypadá jak kam sok. Jsi happy jako ten, no. Jsem happy jako Grignal. Jo. Užívám se to za Francouze, užívám. Já jsem se bugnul. Dobře ti tak. Dobrý, už jsem se odbugnul. Ty vole, už to začíná. LMG, Join the chat, ty vole. Zkus někoho omlem nezabít, jo, no, prosím tě. No. To projďte vás, Kres, to není fér. Prej, to není fér, ty vole. Kapec je typický, special. Typický Verdeho problémy, prostě tohle to jako. Typický Verdeho prostě, jako. No, už to bývá, no. Prostě fakt, kde se změnil od té doby, co se z něho stalo vlastně, jo, jako. Jo, no, jako těžce. Lepšího prostě, lepší člověk, jako. Kdyby tady byl Lizardman, tak hraju Lizardmana, ale hádej co, všichni jsme cípli, vole. Já se právě doufal, že by si časem prostě řekli fuck it a přidali víc charakteru, že jo, přidat třeba Saura. Přidat, že někoho třeba z Kyzlevu. Přidat někoho, kdo by třeba mohl být ten White Lion. Jako víme to, že už teď kon furt dělají, protože vyšel ten velký patch. Nevím jak čemu, ale vyšel velký patch. Jo, ale... Teď konc budu dělat ještě, ona bude ještě na postava, víš? No, Pyromancer, že musí dostat své DLCčko. Takže to nebude další postava, ale další subclass. No, ano, tak přesně říkáte. Je to, že prostě je tak hnusná, že za ní prostě nemůžu hrát. Já se nemůžu prostě nějaký... já to prostě nedám, hoši, já se fakt snažím, ale... Prostě... Nepřeneseš se přes to. Je to tak odporný jako vizuál, že si říkám Ale můžeš jít pak na Unchained, což je vlastně chlap, ne? Ne, jenom je prostě, ne. Je to furt ona, jenom je prostě zasekaná v ničím. Jo. Si vím. Furt hnusná prostě. To je pak těžký, ne. Já se mi líbí jako ty what if klasy, jako kdyby Kruber byl Bretonec.
kdyby Viktor byl ten warrior priest. Že mám pocit, že ty základní klasy jsou ty kanonické. A potom jsou what if. No dobroš, no. Já teda takom koukám, takže teda ty takom doktor jedeš toho Ironbreakera? Jo, ten jako má nevím, nelíbí se. Já bych chtěl toho, že jo, toho... Level 12, jak se jmenuje. Slayer? Chci hrát, no. Tak level, no. Pravdu nepovídej. Budu levit s kocí, já budu levit s vám. Ale vážně? Gruber má tady Chaos Sword? Ty si normálně můžeš odemknout meč, který má na sobě Chaos Hvězdnice. The mountains of Morn are ablaze. Co to je, ty vole, Fulgrim? To není hustý, tomu se nějak říká a říká se tomu he. A to jeho kladivo jsou hnusno. A poznám hoši. Lionko, jo. Lionko. Ahoj. Ahoj. Leon, my boy. Objection! Hearsay! Agresivní, jo. Francouz. Ty můžeš upgradeovat item, říkáš. Jo, musíš ho sundat. Já bych si rád něco upgradeoval. On se upgradeuje potom jako na jinou barvu, nebo? O barvu vyšší. Já teda jsem nejvyšší měl zatím modrou ještě, no. Okay. Ale Verde si už získal purple, nebo kterou? Ne, tak já mám dvě zlaté helmy, že jo, to jsou dostatek. Ty to prdele. Já mám dvě zlatý helmy, víš co, kucí, blablabla. Asi to je zajímavé. Já mám tady na slera, nemám jako... No, jako... No, protože já jsem potřeboval něco, čím půjdu klasicky na bobíky a pak jsem potřeboval něco na armor, kdybych potřeboval, no. Tyhle vidíš, tak budeme prostě hammer gang, jo. Ne, já jedu prostě mečem, jako to, jako meč je, my stuff je meč prostě. Měl jsem v tebe naději, jako ty vole. Zklamal jsi mě. Ještě víc než tíž. Co? Ty jsi pro nás jako bratr. Ale ty máš jiný armor, než se kterým jsi začínal, ne? No, je pořád stejný. Aha. Já jsem si koupil jinou customizaci, no, do zelené. Můj jediný character development, že jsem z jednoho kladiva získal dvě další. Nice. Aha, ty držíš pravý tlačítko, tak můžeš pushovat. OK. Ano, to jsem nevěděl. Jsi zjistil teď? Jo. Aha. Krásno. Aha, ty vole, u těch dvou kladiv blokovací animace je, že překřížím paprsky, ty vole. Yes. Bong, bong. Dvě kladiva říkají ne. Každopádně jako bylo by fajn, kdybychom samozřejmě tohle z tohle byli jenom spolu, že jo? Ano, bylo by to fajn, bylo by to fajn. Narážíš jim na něco? Na Verdeho samozřejmě naráží. Samozřejmě. Asi není problém. Co si myslím? Jo. Tak jo. Neboj, já budu levit mimo. Verde, please. Ne, já budu levit mimo Krugra, víš, protože jsi mi ho zabral. A tebe to už nebude hrát, jako bavit hrát samotnýho, takže jako víš. Takže paní nejvíc komentující dneska, tak byl Sojka. No, Sojka tam jede v tom chatu. A Sojka už byl, Sojka už vstal penis, když jsem mu řekl, že to bude dneska hrát, jako jo. Tak je vidět, že Sojka na to má nahráno asi velmi. Je to poznat. Jeho komentářema. Samozřejmě jako v určit na jistých kanálech by se třeba dostal ban, že jo. No, já jsem tady chtěl dělat DPS test, taky bylo... Že jako, víš, backseatuje. Ale kdo je to z vás, jak to jste hráli? Wow, nice. Tak jo? Tak jo, hele, hoši. Já jsem gotov. Jo, taky. Jo. Jo, Magda, takhle to vypadá dobře už. Že? Taky si myslím. Jak ty barvy sedí a to je Pojď sem, ty heretiku. Takže. To, paráda, kluci, děkuju za super hru. Děkujeme, že jste přišli. Doufám, že vás to bavilo. Tohle je naše druhá sezóna Lego her. Season 2.
Jo no. Pravděpodobně to bude brzo, jak to bývá u dalších sezon, druhá sezona je vždycky ta horší. Au. Tak až takhle nám nevěříš, jo. U filmu to není nutně pravda, třeba jsou dobrý jako výjimky, jako Terminator 2. Tak by na to měl druhou sezonu, jo? Samozřejmě. No, protože to je sequel, ne sezon. Tak je to sezona, že jo? Řekni to ty vole tomu, řekni to mladým Connorovi, vole. Whatever. Děkujeme, že jste přišli, tady v tomhle někdy zase budeme pokračovat. Budeme tady... No, smáce Pixovi. Někdy blízko, kdy se zase sejdem. Někdy... Tak. Zkusíme to pokračovat dříve, než v našem skutečném světě nastane End Times. Jinak, pokud se nemýlím, tak zítra něco má Verde, ne? Tam jsme plánovali nejspíš Three Kingdoms se Sevem. Záleží, jak se ti bude chtít, ale nemusíme. Jsi ne, pokud zvukáně... nebude Vibe. Je to velká šance, že bude Vibe. A v ten moment, sorry, Vibe. Takže když bude Vibe, tak bude streamovat trošku něco jiného, jo? Ano. Když bude dobře. Vibe, tak mě pošle do prdele, ale... Ano, jednoduše řečeno. Jem sám. Helldivers, Helldivers, ano, budou, neboj. Jsou na pořadí. Nejen, ne, že jsou na pořadí, ale myslím, že budou třeba do... Kucí, já jsem pochopil, že Sojkovi něco slíbíte a on to pochopí, jako. Bude sezona 3. Když ale... mu to slíbíme, tak on si to bude myslet, hele, on je celý idiot, jako chodí sukni, jako co chceš, ty vole. Hele, já jsem slíbil, že pověsím vlajku a po měsíci jsem ji taky pověsil. Takže neboj, my sliby plníme, jedno trvá. Tak, já jsem slíbil Markétě, že dodělám šuplíky a už tady bydlíme třetím rokem a tu tam nejsou, takže jednoho dne to přijde. Sojko, ty nejsi naprostý idiot. Oh shit, co bylo? O sobě nepiš, to není hezký. Za prvý to uráží idioty a za druhý nejsi naprostej. Wow. Krása. Každopádně bude to super, bude to skvělý, znáte to. Je prostě problém, že týden má 7 dní a jsme pracující lidi, takže... Takže to tady poprvé, týden má 7 dní? Ano. Možná teda, ne? Jak jako možná? Kdyby to bylo jinak. Mám man spitting facts, jako ty vole, týden se dní je cool, no. God damn. Trochu růka, hezký. Jo, ty jsi pán? Tak, byl jsem někdy, no. Jo, zase se někdy se uvidíme. Jinak teda určitě vešletek, jo, když kluci se to vyserou, což dělají často, tak vešletek bude stream. Mějte se krásně, Pa, pa. Dobrou.